si dovedu představit. A to bychom tady mohli dneska hrát nějakou pošku, posílat jako to, co chceme, a pak bychom se dívali, co nám přináší. Vítejte všichni na tomto večeru, který nemůžu říkat k mému překvapení, ale přeci jen k jistému úžasu vyvolal tak veliký zájem některých známých, kteří to klidně sledují na internetovém vysílání, sledují ty přenosy nebo záznamy, tak několik z nich mi volali, že toto téma potřebují vidět, že smrt musí vidět živě. Prostě. Že to, že ze záznamu je to málo. Takže zdravíme i ty, kteří se dívají teď, v tuto chvíli u svých počítačů nebo na nějakých obrazovkách, na mobilech, po všech koutech zeměkoule, protože víme, že se na to dívají lidé na rozmanitých místech planety. Nevíme přesně, jak je to v okolí, kam až se signál donese. A zdravíme i ty, kteří se na to budou dívat později, tak znamená třeba i vás, kteří teď tady sedíte a pak se na to budete dívat. Tak teďka velice složitě vás zdravím tady teď, dobrý večer, a případně vás zdravím i tam, pokud se budete dívat na záznam dnešního setkání. Dnešní setkání je věnováno smrti. My jsme posunuli ten termín ze včerejšího, původně mělo být 29., což by bylo velmi příhodné, neboť včera bylo výročí úmrtí Karla IV. A to by ten den byl ještě jaksi trefnější, věnovat se smrti v den úmrtí takového chlapíka, který je stále živý. Posunuli jsme to na dnešní den, protože já jsem byl včera v Chebu, kde jsem prováděl křest knížky, na kterou také, dneska bude takový ještě den knížek a takových různých překvapení, kdy Františka Barborka Pošmourná, obyvatelka Ústavu pro mentálně postižené nebo takového toho domu, který se jmenuje Pata, ona bydlí v Patě, tak jí vydali její deníky. Ona si po celou dobu píše takové poznámečky, deníky, básničky. Je to úžasná věc, krásná knížka. Tak to jsme včera křtili v Chebu, proto jsme přesunuli dnešní setkání. Tedy na dnešek, to včerejší na dnešek, to dnešní jsme ze včerejška přesunuli na dnešek a hosté naštěstí měli čas i včera, i dnes, tak to bylo možné. Hosté, kteří tu sedí, jsou právě lidé, kteří se zaobírají tématem smrti, protože smrt je zvláštní téma, které si nás všechny přivolalo. Jednak nás volá každého, jednak nás přivolává, samozřejmě se týká každého z nás, ale zdá se, že v posledních letech, nebo možná v posledním roce zejména, úplně akceleruje zájem lidí o téma smrti, o umírání, o to, jak se vypořádat s těmi představami o tom, co je potom nebo není potom. Mnoho lidí zdá se přiklání k tomu, aby jejich příbuzní třeba měli možnost odcházet doma, zemřít mezi svými, anebo v nějakých hospicech ve speciálních zařízeních, která jsou důstojným, skoro chci říct, příjemným místem pro to odcházení, pro to převibrování do jiné roviny. Po mé levé ruce sedí pan, nevím vlastně, kterým z jeho jmen ho mám představit, ale v tomto těle, v tomto čase se nazývá William Poltykovič. Dobrý večer. William je tu, protože točil v uplynulých letech seriál pro Českou televizi Brány smrti, který se týká tématu smrti. Je to 13-dílný seriál, který už měl být vysílán někdy na jaře, pak na podzim, tak snad bude zase na jaře. Někdy prostě bude vysílán, ale už je natočen, 13 dílů je hotovo, je to sestřiháno, už je to uděláno, už je to hotovo a teď už jenom čekáme, zda smrt se prodere i na obrazovky. Takže William je tady proto, aby mohl vaše otázky odpovídat, co se týkají právě jeho načerpaných zkušeností s lidmi, se kterými se setkal, s kterými probíral téma smrti. To už vám pak řekne on. Dneska William nebude pouštět ukázky, možná jenom jednu, a tím pádem bude mluvit. A na to se já velice těším. Po levé ruce Williamově sedí pan Marek Uhlíř,
který se zaobírá smrtí. Snad stačí říct jenom názvy domén www.umírání.cz, www.cestadomů.cz, jsou to všechny CZ, že jo? A www.mojesmrt.cz. Takže cítíme, že pan Marek Uhlíř se smrtí zabývá. Tak to je další host dnešního večera. A po jeho levé ruce sedí jeho pravá ruka Martina Vrátná. Ne, není, to byl takový vtip jenom, samozřejmě. Martina hned zneklidnila. Martin. Jak to, že nejsi jeho pravá ruka? Nejsem. A co? On je v podstatě můj nadřízený. Je to tvůj nadřízený? Já jsem rozhodně její nadřízený. Takže vy jste její hlava? Martina je jednou z našich asi 30 dobrovolnic, které v cestě domů máme. To znamená, prošla nějakým výcvikem a mimo jiné dochází do rodin k umírajícím lidem. A Martina je ten, kdo měl tenhle ten nápad nás dva propojit a nakonec nás tři propojit. A vy už jste byli mezi tím propojení, přes ten... My jsme mezi tím byli propojeni, protože to, že ten Williamův seriál nešel v televizi, tak jak jsem se právě dozvěděl, tak bylo kvůli tomu, že místo toho šel v televizi seriál, který se jmenoval Život se smrtí, tak zase jako jiná smrt vytlačila tuhle tu smrt. Život se smrtí je jaký seriál? To je seriál ostravské televize, který vlastně zachycuje životy lidí těžce nemocných, jak se s tím vyrovnávají, jak se s tím vyrovná okolí a tak. Jo, že by televize měla dojem, že by bylo toho moc najednou. Tak, moc umírá. Ano, ano. Protože jde o to, aby bylo vyvážené to vysílání, tak tam nesmí být moc takových témat. Ostatní jsou veselá. Martino, a Martina, a kromě toho, těch hostů, které tady vidíte, jsou tu ještě jaký překvapivý hosté roztroušení různě v sále. Lidé, kteří se ozvali, protože se zaobírají tématem smrti, buď proto, že jim někdo zemřel, někdo blízký, ať už to bylo dítě nebo manžel, a ty dvě ženy byly schopny tu zkušenost zpracovat do textů, do knížek, tak tady sedí, tamhle se tam při zdi, jsou vedle sebe Lucie Lebdušková a Monika Hasalová. Tak jsme se domluvili, že takhle přijdou a když by chtěli také něco přidat do společného ohniště, tak že to je možné. No, jistě někdo, mnozí z vás budou mít asi také k dnešnímu tématu co říct. Také se mi ozvala skupina dívek, které se zabývají pohřbíváním, ale nejste tady asi, víte, děvčata. Návrat ke kořenům. No. A kde nejvíc mě zaujalo, že osoba, která to iniciuje, tedy to pohřbívání, se jmenuje Alžběta Živá. Tak by zase bylo zajímavé, že jsou to mladé dívky, které se tím tématem zaobírají a zajímají se o to. Zdá se, že to téma prostě je ve vzduchu, je to něco, co si nás přitáhlo. A já bych se vás, Marku, zeptal, co vás vlastně k tomu tématu přitáhlo a kdy se to asi stalo, kdy jste byl k takovému tématu přitažen? Ono moc nebylo zbytí. Ono asi jako nikdo z nás nemá zbytí a je k němu dřív nebo později přitažen k tomu tématu. Ale já jsem vlastně začal někdy v roce 2003, jestli se nepletu, jsem začal pracovat na záchrance a tím pádem se to tak jako stane. A už jsem ve zdravotnictví zůstal doteď a myslím si, že to, co jako můžeme vidět v České republice teď, tak je to, že ve chvíli, kdy nám je něco, co se dá jako intenzivní medicínou snadno překonat, nějaká jako časově ohraničená, relativně krátká krize, ve které buď to jako spadneme někam na dno a umřeme, nebo za pomoci té vysoce vyspělé medicíny 21. století se podaří překonat ten krizový okamžik, tak v tomhle je české zdravotnictví skvělé. Ale pak je tady celý ten zbytek toho všeho, co lidi čeká ve chvíli, kdy mají před sebou už jenom krátký kus života. A tady vlastně to zdravotnictví tak jako přešlapuje okolo a neví, má rozpaky, neví, co s tím udělat. A mně v tu chvíli se zdálo, že to je něco, kde bych rád pracoval. A pak jsem teda potkal Cestu domů, což je domácí hospic, který se stará o lidi, kteří jsou terminálně nemocní v domácím prostředí. A říkal jsem si, tak
tady je jako zároveň prima parta, která vůbec nevypadá jako lidi, které si člověk představí, když se řekne hospic. Tak jsem tam zaplul a od té doby tam pluju a zatím je to dobře. Hmm. A Martina, která vypadá mladě a živě, co tebe přitáhlo? No, ono to je tak, že já pracuji jako učitelka na základní škole. Občas tady budu fungovat jako čtečka dopisů, co napsali děti. Na téma? Na téma smrt, co si představují, že bude po smrti. Ty dopisy tady taky visí na chodbě, kdybyste tam potom se třeba na ně chtěli kouknout. Martina přinesla spoustu takových dopisů a některé ukázky potom přednese. No a ono to je totiž tak, že Marek mi nějak dělal zdravotníka na škole v přírodě a zrovna v tu dobu vyhrál konkurs ředitele cesty domů a já zrovna v tu dobu jsem se přihlásila nezávisle na tom, protože mi chybělo jako... Já jsem původně vystudovala sociální práce a v tom školství mi to chybělo, takže jsem se přihlásila do dobrovolnického výcviku. Cesta domů vlastně umožňuje roční dobrovolnický výcvik pro zájemce, tak jsem tím prošla, bylo mi umožněno potom chodit i k lůžkům, takže chodím, když je potřeba. Můžeme si teda říct, ta cesta domů, domácí hospic, co to obnáší? Tak pro takovou přesnější představu, co ta služba tedy poskytuje? Nebude to product placement, nebo nevyžádá? Doufám, že ano. Reklama na stránkách České televize. Ne, já si myslím, že to by bylo... Víte co, dneska už je reklama, cokoliv řeknete, takže vlastně člověk nemůže mluvit. Já jsem když si chtěl natočit televizní inscenaci, kde by nebyl product placement. Aha. A představa byla, že vždycky bylo, že někdo třeba řekne, dáte si nějaký nápoj? A ten člověk řekne, jaký máte? A on řekne, teplý nebo studený? Jo? A nebo právě jsme si koupili nové auto. A jaké máte? Bílé. Jo, že by se tak mluvilo, aby náhodou nikdo nic neřekl vůbec, co by mohlo být považováno za nějaký product placement a že by byli všichni v takových jednotných hábitech, aby náhodou někde nebyl nápis nebo nějaká značka. A představoval jsem si, jak se tomu vlastně vyhnout v dnešní době. Ne, teď jsme tady kvůli tomu, jsme tady kvůli tomu, co děláte, jsme tady kvůli vaší práci, to tady nejde o žádnou reklamu, tady jde spíš o informovanost, protože si myslím, že mnoho lidí netuší, že vlastně taková služba tady je, jako jsou třeba mobilní hospici nebo domácí hospic, prostě a potom si nevědí rady. A pro ty je dnešní pořad a taky pro ty, kteří by třeba chtěli se stát dobrovolníky nebo by se chtěli nějakým způsobem přidat k té aktivitě. Takže směle o tom hovořte. Jenom ty jsi tuhle říkal někde, že vlastně byl nějaký výzkum a z toho výzkumu vyplynulo, že vlastně, nevím, jestli se nepletu, že 98% lidí umírá v LDNkách nebo v nemocnicích někde za plentou. A to samé číslo vlastně respondentů nějakého toho průzkumu by chtělo umřít doma. Je to 78. Vy jste říkal ty domény, které provozujeme, tak jedna z nich se taky jmenuje data.umírání.cz. A to jsou všechna možná data o tom, co se jako dá říct o umírání v Česku. Včetně toho, že to jsou výzkumy veřejného mínění, reprezentativní výzkumy toho, co Češi chtějí, co si přejí, čeho se obávají. Mimo jiné je docela zajímavé číslo, že když jsme se zeptali, jestli je lepší, aby lidé umírali spíš doma nebo spíš v nemocnici, tak tuším, že 6% Čechů říká, že lidi by neměli umírat ani doma, ani v nemocnici. Jako vůbec. Jako vůbec. Ano, to... Zřejmě to jsou ti adepti na to na nebevzetí, to... A to je slušné procento. S tím se dá až do Senátu dostat, když se to člověk vzal jako volební program. Myslím, že i v Indii by byli potěšeni tak vysokým procentem adeptů na nanebevzetí. Ne, tak každopádně je to tak, že v Čechách dlouhodobě říká zhruba 80% populace, že by raději dožila doma, než někde v instituci. A je celkem jedno, jestli ta instituce se jmenuje nemocnice, nebo LDNK, nebo domov pro seniory. A když sečteme, kde ve skutečnosti všichni umřeme, pokud s tím něco neuděláme, tak přesně těch 80% z nás dožije v nemocnici, nebo v LDNC, nebo v domově důchodců. Takže když bychom si to takhle spočítali v těch jednotlivých řadách. Tak se tady zeptáme. Kdo tady v sále by si přál zemřít doma nebo mezi svými blízkými lidmi?
Je tu někdo, komu se taková představa nelíbí? Chtěl by umřít někde jinde? Vy? A kde byste chtěla? Jo, takhle, ale ne mezi jako svýma. Jako, že by byli smutný, myslíte? Nebo? Jo, takhle. A vy jste jim jako... No. Ne, ale tu s tím rozhodně nejste sama. Tady byl taky takový hlas. A je to určitě jako relevantní názor. Já si rozhodně nemyslím, že bych si troufnul tvrdit něco, jako že existuje jedna univerzálně správná možnost. Určitě není. To, co se mně právě zdá, je to, že by lidi měli dostat možnost si vybrat, vědět, jaký jsou A a B, jaký jsou pro a proti, a pokud možno měli možnost si prostě říct, mně se to líbí spíš takhle, nebo mně se to líbí spíš takhle. A nakonec třeba ve vztahu k intenzivní péči, tak jsou lidi, kteří říkají, já se spíš bojím toho, že budu přeléčenej, že ve chvíli, kdy už bych jako já sám chtěl umřít, tak mě ještě budou ventilovat a ještě dostanu dialýzu a ještě dostanu všechno možné. A pak jsou naopak lidi, kteří říkají, já se spíš bojím toho, že se na mě bude šetřit. Mm-hmm. Že když bych jako mohl ještě něco dostat, tak to nedostanu. A ono jako v českém zdravotnictví... Tak až se prohoděj tyhle vždycky. Já bych je seznámil, ale vždycky by se jenom prohodili. A pak je tady jedno velké nebezpečí, které nedávno při besedě s mobilním hospicem v Liberci vyplynulo. Jim se stalo, že tam přijali pána, který podle těch lékařů měl těch ty 3 týdny nebo 14 dnů života. A on nějak žil ještě rok, on se tam rozžil. Protože tam bylo příjemně, krásně, najednou si ho někdo všímal, lidi si s ním povídali a oni dostali od pojišťovny 1 000 000 pokutů za to, že čerpají na toho pána, který jako nemá žít. A dostali pokutu. Pokutu za to. No to je. To tam vyprávěli pracovníci toho hospicu. Říkali, že to jsou tak bizarní situace, které se můžou stát. Takže zase pozor na to, víte, odsaď, jako. Když už jako doktoři řeknou, že odchází, ať se trošku třeba pozdrží, ne dlouho, a ať to jede podle předpisů, prosím vás. Ať nevznikají nějaké problémy s pojišťovnou a tak. Prostě. Jak to vlastně je s pojišťovnou v takovémhle případě? No, s pojišťovnou je to tak, že pojišťovna hradí lůžkovou hospicovou péči, pojišťovna nehradí tu domácí paliativní péči, to znamená 22 organizací zhruba, co v Čechách existují a kteří jsou v nepřetržitém režimu dostupně k těm pacientům připravený vyrazit, tak nikdo z nich nemá úhradu ze zdravotního pojištění. Všechno to jsou neziskovky fungující z darů, z veřejné sbírky, díky podpoře. Konkrétně u nás je to asi 3 500 dárců, z nich většina nám pošle 200 korun dohromady, pak to udělá i s dotacemi od městských částí skoro 25 milionů ročního rozpočtu. Ale nikdy nevíme, jestli příští rok tady budeme. Takže většinou je to tak, že v prosinci si lidi spočítají daně, zjistí, jak jim vyšly daně a podle toho se rozhodnou, kolik pošlou na charitu. Takže my až tak jako někdy na konci ledna víme, jestli vůbec jako můžeme fungovat další rok. A mimo jiné teda, teď máme za sebou v pátek další jednání na pojišťovnách a příští týden na ministerstvu a zatím to vypadá, že pojišťovna má představu, že by to třeba začala hradit v pilotním projektu, ale rozhodně si nepředstavuje, že by to byla ochotná hradit déle než 30 dnů. Takže tam je to ještě teda... To je ono. Ta akurátnost té smrti bude ještě jako... 30 dnů. 30 pěkných posledních dnů. Myslím, že název příštího dokumentu je jasný, Williame. 30 dnů. Takový to, jak ten člověk 30. den říká, mně je dobře. A Martina má připravenou ukázku. Tak. Honzík, 8 let. Život po smrti. Po umření půjde tvá duše do nebe, kde se budeš mít dobře. Budeš tam mít vše, co ti chutná. V roce 2012 mi umřelo morče. Brečel jsem celou noc. I ráno. Pak mi umřela děda na rakovinu. A 2 roky potom mi umřela babička. Kolik je Honzovi? Honzovi bylo 8. Mm-hmm. Já jsem to totiž psala nejdřív s druhákama a teď se čtvrťákama. Takže teď Sofie Epsteinová. To už je teď konc letošní. Po smrti. Já si myslím, že když někdo umře, jeho duše se dostane do nebe. Potom tam chvíli zůstane a rozhodne se, co se znovu narodí a kdy se narodí.
Dejmo tomu si vybereme, že se chceme narodit jako pes v roku 1292. Bůh řekne, že budu hnědý jezevčík. Narodím se v jezevčici a žiju si psí život. Tak se to opakuje dokola a život je nekonečný. Je to... Je vidět, že děti to vidí optimisticky. Já myslím zvlášť teda ten obrat psí život, že jo, to většina lidí, když se řekne psí život, tak si představí něco hroznýho, zatímco pro Sofii psí život. Ale hlavně ten skok do toho roku 1299. Ta svoboda toho před té představy, toho pohybu, ta je teda úžasná. Ještě jednou. Ještě jednou do třetice? Jak asi vypadá život po smrti? Napsala Míša P. Zájmy, kytara, kreslení. Mimochodem je tady hrobeček paní učitelka. Napsáno, zemřela roku 2058. Podle mě vyletíme do oblak a tam bude brána. U té brány budou dveře, kterými se projde. Bude se to odehrávat ve Francii a stejně jako v Mikulášových patálích. Prezident bude Bůh a nebudou jezdit auta. Ve školách se bude chodit na předměty, které máme rádi. Ale nejlepší bude, že budeme žít jako v klasickém světě, dokonce se tam i narodíme. Každý dostane křídla. Bude se bydlet v domech, ale ne ve vilách. Bude tam všechno. Děti budou mít i svoje malé stánky a rodiče jim nic neřeknou, protože v tom světě se je každý rovný. No tak, to zní dobře. To zní dobře jako vize. No a teď bych se zeptal Williama, jak to tak koresponduje s těmi tvými zážitky a zkušenostmi, teďka to, co jsi tady slyšel, jak to koresponduje s tím, co ty jsi zažil při tom natáčení a co sám jsi zažil, jak při životě, tak po smrti a tak. Ale jo, docela to koresponduje. No, teď si uvědom, Williame, že tady dneska nemáš ukázku. Proč ty si točil ten seriál? Ty jsi to téma tam už dal v roce 2000, že jo, někdy? Ano, už to... Čekalo to... To téma čekalo 13 let. 13 let čekalo na to, než televize tedy přistoupí na to, že by se to mohlo vlastně natočit. Protože, proč to téma smrti je zajímavé? Protože bylo dlouho tabuizované, bylo velice ožehavé. A třeba mě na smrti zajímá vždycky to, že se ptám lidí, prosím vás, kdo by si přál, aby po vaší smrti byli vaši blízcí hodně smutní a aby truchlili, aby se trápili. Kdo by si to přál tady? Jo? A skoro vždycky nikdo. Skoro každý člověk mi řekne, ne, to ne. Já bych chtěl, aby po smrti lidi byli v pohodě, že po mý smrti lidi, co jako, já budu pryč. A když se pak těch lidí zeptáte, no a je to normální plakat, když někdo umře, tak všichni říkají, ano, ano, ano. To je zvláštní, protože ty dvě představy přece nejdou úplně k sobě. Jo? A taky jsou tradice kultury, kde pohřby, pohřbívání, komunikace s předky neprobíhá nějak v nějakém smutném duchu nebo tragickém duchu. Naopak jsou to třeba i veselé zážitky. Vyprávěla kamarádka z Ekvádoru neuvěřitelné věci, kdy prostě na dušičky tam DJ hraje salzu na hřbitově a mezi hroby se tančí. Že? Ale protože to je normální pro ně, tak se tomu tam nikdo nediví. My se nad tím můžeme podivit a možná by nás tady rychle vyvedli, kdybychom chtěli ekvádorský zvyk zavést třeba na Malmazinkách, kde mám já své předky. Já bych tam klidně zatančil pod tím dubem, kde byla rozptýlená maminka i babička, tak asi bych se tam se zlou potázal. Přeci jen ty zvyky určité tady jsou a jaký jsou vlastně všechny možnosti ohledně toho pohřbívání? Ty jsi na to musel narazit, ne? Při natáčení. No, to je velice široké téma. A když jsme teda u toho Ekvádoru, tak kousíček vlastně žijou v pralese Janomanové, amazonští indiáni. A tam ten pohřební rituál spočívá v tom, že ten zemřelý se spálí, jeho popel se dá do banánových placek, a ty celé to společenství společně ty placky sní. Protože vlastně tím způsobem on jako i přechází do těl těch pozůstalých. Takže tam to samozřejmě je to jako projev i úcty, že všichni teda... Tam je hostů. Největším trestem naopak. A tam je takovou vlastně nejobávanější jakoby výhruškou je, že po smrti tě nesníme. Takže... A
Ten veselý přístup byl hodně jako v různých kulturách v Mexiku a těch vlastně na dušičky se ty hřbitovy promění v místo, kde se hoduje, celou noc se tam tančí, zpívá. A v řadě kultur to tak bylo. No. Teď samozřejmě v rámci té globalizace, která je v duchu té vlastně euroamerické civilizace, bílé rasy a křesťanství, tak vlastně převládá ten, taková ta obava, něco ta strach. Vlastně i ty indiáni v Mexiku říkali, že oni, že ten strach ze smrti je naučili až křesťani. Že oni to dřív neměli, že vůbec tam nebyl žádný strach ze smrti. Oni to vždycky viděli jako takovou kontinuitu, že vlastně se přechází, jak to řekl jeden šaman, nejstarší šaman v Amazonii, že se přechází ze života do života, jako když had se léká kůži. Že to prostě viděli tu kontinuitu a vlastně až časem došlo k tomu zastření toho vědomí a přijetí nějak toho strachu a těch obav. William jak o strachu jemně a hezky pohovoří. Tak teď jsme tak zhruba si představili jednotlivé hosty a jsme tu spolu. Tak řekněte, jestli někdo máte nějakou otázku, kterou byste rádi položili, buď obecně do prostoru, anebo konkrétně někomu z přítomných. Můžu ještě něco říct? No samozřejmě. Já bych jenom chtěla říct, nevím, jestli jste teda zaznamenali někdo od kampaň www.mojesmrt.cz, tak tam vpravo nahoře jsou poslední přání a když si to rozkliknete, tak tam vlastně jsou otázky vztahující se k tomu, jak byste si představovali vlastní pohřeb. Takže tam je třeba, co chcete mít na sobě, nebo jakou chcete hrát hudbu, nebo kdo by měl tam mluvit, případně co chcete udělat se svým majetkem, ale mělo by to být jako tak, že klidně i teď, nebo čeho se bojíte. A potom tam je, jestli se nepletu, skrze ten server, že si můžete vybrat e-mail, komu to pošlete, byste třeba zemřeli zítra. Takže vlastně to je ten člověk... Instrukce. Přesně tak. Já si myslím, že tohle to bude fakt horká chvíle potom pro ty pozůstalé, protože si dovedu představit, jak lec, který zaživa budoucí neboštík opravdu překvapí svými, například oděvem. Možná bychom se tady mohli připomenout třeba indiánskou tradici, na Aljašce to je taky, kdy se na náhrobky, na hroby dávají oblíbené věci toho zemřelého, to, co měl rád. Takže tam třeba můžete vidět na hrobě autíčko, se kterým si on hrával v dětství třeba. Jo, nebo tam má prostě nějaký domeček nebo hračku, věc nějakou, se kterou trávil čas. A tu oni mu tam taky dávají, aby tam zůstal s těmi svými oblíbenými věcmi. To je taky hezký zvyk. Ale nevím, jestli zase tady by to úplně prošlo, tam dát autíčko. To je věc, se kterou se teda dost často setkáváme a je teda paradoxní, že teď jsme se třeba bavili s kolegy, tuším, z Vysočiny. Já si nikdy nepamatuju, jaký ty instrukce pohřební služby dávají, protože já vím, že někdo narazil na to, že některá pohřební služba říkala, že se rozhodně nemůže neboštíkovi dát vůbec do rakve boty. Mm-hmm. Některá říkala, že se nesmějí dávat ponožky, ale můžou boty. Mm-hmm. A vím, že jsme narazili na to, že na té Vysočině to říkali naopak. Mm-hmm. A rozhodně... Jako ponožky přes boty? No právě nikde neexistuje žádný předpis, který by zakázal vám dát si klidně ponožku přes hlavu, když budete chtít do rakve, ale ty pravidla, která se zažila, která lidi tak jako mají za svá, že prostě do rakve musí být černé kvádro, člověk musí teda mít na parte, že tady je obrázek a říkanka, že je to černobílé a v rámečku. Tohle všechno jsou jenom vlastně jako věci, které my sami jsme si naskládali na tu smrt, aby byla ještě hroznější a ještě ošklivější. Mám dojem. A právě takové věci jako to, že člověk právě si může vzít sebou do rakve cokoliv, co není toxický odpad. To vyloženě teda zákon zakazuje toxický odpad. To znamená, že mobil třeba nemůže sebou si vzít člověk do rakve. Ale simku. Pro všechny případy nazná simku. Rozhodně píšťalku na zapískání třeba ano, ale rozhodně angličáka taky. A myslím si, že naopak to, že lidi, kteří umřou někde za nějakých, řekněme, v uvozovkách normálních okolností, to znamená pokud možno právě doma nebo na nějakém rozumném oddělení nemocničním, tak to, že pak můžou
z toho světa odejít s tím, že jim vnoučata zastrkají do kapes dopisy a angličáky a všechno možné. Se mně zdá, že je jedna z takových jako dalších posunů k normálu od toho, co se jako říkalo ještě před 10 lety, že rozhodně nejde. Hmm. Máme hezký zážitek s dětmi, které když zemřel jim příbuzný, tak říkali, já jsem tady namaloval ty dopisy a dám je tady do kapsy, a naše terénní sociální pracovnice říkala, a to je krásný, to z toho bude mít určitě radost, ta cesta bude hnedka o něco míň tíživá, a ten chlapeček nebo holčička, teď nevím, tak říkali, a co se s tím teda stane, s tím dopisem? A ona říkala, no tak protože si přeje do krematoria, tak to prostě bude spálen společně s tím tělem, ten dopis spolu s tím tělem poletí tím komínem. A to dítě říkalo, tak to já si to možná radši nechám. No tak je to praktický tvor. No. Víte, to, o čem mluvíme, je jasné, že jo? Týká se to mnoha témat, která poslední dobou poletují v tom povědomí. To znamená rozbourávání strnulých představ, rozpouštění těch strnulých představ. Ať je to smrt, ať je to porod, ať je to očkování, ať je to vztah k sobě samému, k vlastnímu zdraví, ať je to představa, co to vlastně je sport a pohyb a jaký je mezi tím rozdíl. Všechny ty strnulé představy, které nám byly často jaksi předány takovým vtisknutím, nějakou takovou polohypnózou ve škole, v době toho dospívání, ať se to týká stravování, ať se to týká všech možných detailů, na které každý naráží ve svém životě, tak zdá se, že žijeme v době, kdy ty představy strnulé už nestačí a praskají pod náporem života, který prostě chce jít někam dál, chce se rozvíjet dál, touží po další dimenzi, po dalších možných zkušenostech. Samozřejmě s překvapením zjišťujeme, že se tím pádem vracíme k nějakým už prastarým zkušenostem, které tady už dávno byly a my jsme od nich z nějakých důvodů odbočili. Že se vracíme znovu k té síle, k té vnitřní síle bytosti. Tak to je, myslím, takový leitmotiv toho, o čem tady dneska povídáme. A také o tom, jak znovu lidská bytost hledá cestu k sobě navzájem. Protože po určitou dobu se zdá, jako by se člověk spíš soustředil sám na sebe nebo sám na svou rodinu, na ty nejbližší, a to bylo takové to hlavní v tom životě. To téma, jak se uživit, jak tedy vyživit ty nejbližší, jak sehnat ty peníze. Tak. A zdá se, že v poslední době přichází mnohem silněji, se manifestuje to téma spolupráce, souhry, souladu. Už jaksi v tom kolektivnějším pojetí, kdy právě přicházejí, je to velmi zvláštní, že jdou lidé, dobrovolníci, do domů, do bytů lidí, kde umírá tatínek, maminka, babička, dědeček, a teď tam s nimi tráví čas jakoby cizí člověk. Že jo? Jako, co to má znamenat? Že jo? Tam najednou je někdo, kdo tam přijde, a ku podivu mě říkali ženy z hospicu, že třeba pokud jsou s tím umírajícím právě v tom okamžiku toho přechodu, takže se často stane, že on jim svěří nějaké tajemství, které nikomu neřekl, třeba ani nikomu z té rodiny. Samozřejmě my nevíme, a oni taky ne, jestli si to vymyslel v tu chvíli nebo ne. To už je jedno, jak to je. Ale zažívají vlastně ohromnou intimitu, že jo? Důvěrnost, pocity velké důvěrnosti někde. A zdá se, že díky tomu jsme schopni překračovat ty představy o tom, kdo je kdo, a překonávat ty jednotlivé bariéry, a vracíme se k tomu propojení nás jako bytostí na té původní společné úrovni vibrace života, toho proudu. A ku podivu nás takhle k sobě dostává ta smrt. To je vlastně, to se mi na tom líbí. Že díky tomu zážitku se smrtí potom mohou lidi snáze žít, protože byste možná mohli říct teďka, pro ty, kteří to neměli možnost zažít nebo to nevědí, jaké to je, nebo jaké jsou zkušenosti lidí, kteří jsou přímo u toho okamžiku toho, čemu my říkáme smrt, i když se to, jak víme, velice obtížně definuje. A čím víc se tím vědci zabývají, tím víc dospívají k tomu, že nemohou přesně definovat smrt, protože někteří lidé po té definované smrti ožívají znovu. A to je trošku blbý pro tu definici, protože to se zdá, že pak ta definice neplatí.
A oni hledají tu definici přesnou a pořád, jak vím, ji nemůžou přesně najít. Ale jaké to je, ten okamžik, protože já, co jsem slyšel od lidí z hospiců, tak vlastně jsou to pro ně nejenom silné zážitky, ale krásné zážitky. Oni to popisují jako posvátní okamžiky. Tak mě by to zajímalo od vás, kteří se tím zabýváte. Já za sebe můžu říct vlastně to, že když já osobně jdu takhle k lůžku, tak to vnímám spíš jako dar pro mě samotnou. Protože vlastně ta smrt je něco, co nás přesahuje. A něco, co nemáme vůbec pod kontrolou. A zajímavý je, že vlastně jak člověk žil, tak dost často i umírá. Že dost často se třeba stává, že když ti lidé nejsou třeba s někým usmíření, že třeba se stane, že dlouhodobě s někým nemluví z rodiny. A oni potom nemůžou umřít. Pak se stane, že třeba dcera přiletí prostě z Ameriky, obejmou se a najednou to jde. Nebo když ten člověk nežil dobrý život, protože prostě nedělal úplně jako dobrý věci, tak taky se mu třeba kolikrát neodchází jako úplně dobře. Nicméně pro mě osobně, já jsem to zažila jednou, jenom, že takhle, jo. Ono totiž ty lidi potom jsou v takových fázích, v té fázi, kdy já když tam sedím u toho lůžka, tak kolikrát nevím, protože vlastně tam se mění se fyzický stav, mění se dech, mění se vlastně teplota a kolikrát už to třeba vypadá, jako že ta chvíle přijde a potom nepřišla. Takže kolikrát je to pro mě jako, hrozně jako zajímavý v tomhle tom směru to pozorovat. Nicméně vlastně asi to nejdůležitější, o čem to je, že já tam jenom sedím. Já tam vlastně jsem a jsem tam s tím člověkem a myslím si, že to je to nejvíc, co tam jako můžu udělat. Někdy to je tak, že držím za ruku, někdy jenom sedím, někdy třeba pán si přál, abych četla jeho paměti a on už se zdálo, že je mimo, že už tady jako kdyby není. Na to je potřeba se dávat pozor, protože dost často se stává, že ti lidé se potom probudí a oni všechno vědí, oni si to všechno pamatují. I když to vypadá, že už jako tady s náma nejsou přítomní. A já jsem četla, já jsem asi 3 hodiny četla v jeho paměti. Bylo to pro mě zajímavé, já jsem jako na ně komunikovala, jako kdyby tam se mnou byl. A potom, když přišel čas, že jsem jako potřebovala už jako odejít, on otevřel oči, on mě chytil za ruku a řekl díky. A když jsem byla přítomna tomu okamžiku té smrti, tak to bylo, když mi bylo 21 a byla jsem na praxi v Bohnicích, v Hospici, tak mě to asi zásadně ovlivnilo jako život v tom smyslu, že jsem si jako uvědomila, že ta smrt může přijít kdykoliv a že já osobně jako jsem se přestala smrti bát, ale zároveň před ní mám velký respekt a velkou pokoru. Je to vlastně tak, jako že to může přijít kdykoliv. Tečka. No, já jsem tady v té krásné knížce, kterou jsem teď otevřel před začátkem, tak jsem tam narazil na scénu, kdy někdo říká, že tajný policajt v sále se pozná podle toho, že energeticky nesouzní. Tak já musím rovnou říct, že já jsem skeptik a možná se to pozná, protože energeticky nesouzním a nejsem přesvědčen. Nevěříte ve smrt, Marku? Rozhodně, myslím si, že mám daleko rezervovanější postoj k tomu, jestli smrt znamená přechod do nějakého dalšího stádia naší existence nebo ne. Ale to, co rozhodně potvrzuje, je to, že setkání se smrtí člověka ovlivní na celý život a já si dokonce ani nemyslím, že to nutně musí být setkání jako s tím okamžikem té smrti, že to, co ovlivňuje podle mě život člověka, tak je právě to, že nás někdo pustí do vlastně svého nejintimnějšího prostoru, přesně jak jste to říkal. To znamená, na rozdíl od třeba nemocnice, kde jsem pracoval, kde ten člověk vlastně je přivezený a někde je jakoby na našem domácím hřišti, tak když jdeme k těm lidem domů, tak naopak my jsme tam pozvaní. A je to obrovský luxus, takováhle práce, vlastně pracovat u lidí doma, být tam hostem, vědět, že tam naopak ten člověk je na svým domácím hřišti, on mě může klidně poslat, ať jdu zpátky domů. A potom vlastně jakoby vidět, jak ti lidi jsou obrovsky pestří, jak každý je jiný, každý něčím krásný, a jak vlastně jako každý ten nemocný člověk je zároveň něčím
hrozně jako zajímavý a není to třeba jenom tím, co zažili nebo co viděli nebo co naopak nestihli zažít a nestihli vidět. Jsou to vlastně jako ty nejkrásnější jako příběhy, situace, hrozně obohacující práce. Myslím si, že jako je to opravdu čest něco takového dělat. A jinak teda samozřejmě to, co říkala Martina, že její prací je vlastně tam bejt u toho člověka, tak proto existuje, pokud vím, tak v křesťanství proto existuje hezký termín, který říká služba přítomností. A to se mně hrozně líbilo, že teda my máme jednak teda službu lékařskou a zdravotnickou a psychoterapeutickou a odlehčovací a dobrovolnickou a půjčovnu pomůcek, ale vlastně všechno z toho by nebylo tím, co to je, kdyby nenabízelo službu přítomností nebo nějakým upřímným zájmem o to, co s tím člověkem se děje. A ve chvíli, kdy někoho, kdo je v takhle extrémním okamžiku svého života, tak mu vlastně projevíme upřímný zájem o to, co se s ním děje, tak ty lidi se úplně jako otevřou, ne vždycky, ne všichni. Někteří naopak řeknou, ne, já chci jako si být sám se sebou, ale často se hrozně hezky vlastně jakoby otevřou a ten vztah, který se tam naváže, tak je nesmírně obohacující. Ono totiž je to taky o tom, že ta cesta domů, nebo to, že tam se chodí do těch rodin, tak to výrazně pomáhá těm pečujícím, protože nechat si někoho zemřít doma, to je obrovská zátěž v mnoha případech. Jakože ty lidi mohou být hodně vyčerpaní, je to vyčerpávající fyzicky i psychicky. A vlastně ten dobrovolník kolikrát tam třeba jenom přijde proto, aby ti lidi si mohli projít nebo se dojít nakoupit. A kolikrát já třeba přijdu k lůžku, ale ve výsledku si tam povídám s pečující manželkou, protože ta manželka to zrovna tak v tu chvíli potřebuje. A je to tak dobře. Já jsem taky jenom tam se zakoukal na Moniku, jestli nechce k tomu něco říct, když člověk si nechá blízkého doma. Já se vším, co jsem tady slyšela, hluboce souzním. Když tak jenom jsem tak, jestli můžete popojit děte, nebo si vlastně tykáme už, viď? My jsme si dneska potykali. Můžeš si takhle se židlí poposkočit? Malinko takhle, Marek natočí mikrofon, aby tě to natočilo. On je takový široký, ten mikrofon. Když tak by na nás jistě volal. Jo, funguje to, slyšíme se všichni. Já se vším hluboce souzním. Já jsem pochovala svého manžela před 2 lety. Měli jsme nádherný vztah, takový ten, který vám zvenku všichni závidí. Já jsem tedy měla to štěstí, že jsem ho mohla prožívat naplno. A prošla jsem cestou toho umírání tak, že se vrátila recidiva rakoviny. Takže to mělo nějaký nástup a vývoj, než teda Péťa odešel. To mělo pro mě veliký význam, protože jsem procházela buddhistickou naukou, kde jsem byla v nějaké teoretické rovině připravovaná na to, jak věci mohou být pojímány, jak by mohly fungovat, jak by to možná mohlo být, co se kdy má dělat ve prospěch té odcházející duše a bytosti. A já jsem se cítila na to hluboce připravovaná někde zevnitř. To už jsem cítila odmala, že to se mnou nějakým způsobem rezonuje. Pak se to začalo odehrávat a to období předtím, než ten člověk odejde, když teda v mém případě trvalo ještě další 2 roky předtím, než byla zcela zásadní operace, která rozběhla ty věci. A protože to byla recidiva rakoviny, tak můj manžel věděl, co už prožil v nějakém mladistvém věku, kdy se na tu smrt nahlíží trošku jinak. Jako sportovec, jako 20-letý kluk se díváte na nějaký takový zásah odlišně, než když se to znovu vrátí a je to tu zase. Co s tím teď? My jsme měli v rámci toho procesu několik etap. Různě se to střídá, jak vy na tom psychicky jste, jak ten partner na tom je. Pro mě to bylo velmi významné v tom, kde jsem hledala polohu, abych nebyla v roli oběti. Za sebe jsem měla úplně největší obavy z toho, že budu v poloze oběti. Mnohokrát jsem plakala, stála jsem před zrcadlem, dívala jsem se na sebe. Říkala jsem si, a tobě se děje co teďko? Co tě teď bolí? O čem to tady je? Tak se nelituj. A přátelé, já jsem vůbec nepochopila v té době, a asi to nebylo možné, jaký je rozdíl mezi obětí a nepřijetím bolesti. A nedovolit si něco prožít. Takže se mi, a to byl úkol, pak to znovu rozpustit,
úžasně podařilo se zapouzdřit do nějaké statečné polohy, že to zvládnu a dám, abych byla ku pomoci tomu člověku. Takže kde je hranice, kdy pomáháme a komu a čemu, ale nevíňte se za to, když projdete tu cestu jakkoliv, protože jste ji prošli nejlíp, jak jste uměli. A v tom období, kdy v rámci chemoterapii na tom Peťa byl nějak, tak samozřejmě praktikoval duchovně, aby bychom mohli říct, že ty věci nefungují, když odešel. Ale já vím, že mě dal ten největší dar, to, že mě tu v uvozovkách nechal samotnou. A i pro něho to byla veliká lekce, protože on se bál odejít z toho, jak to tady zvládnu, já i rodina, aby neublížil tím, že odejde. Takže tam bylo mnoho těch poloh. A v průběhu těch let jsme mluvili o tom, jak by si vlastně představoval ten odchod. Takže jsme se domluvili na mnoha věcech. Opravdu jsme mnoho věcí řekli. A tak, jak jsem se posunula dál, tak vím, že mnoho věcí neřekli. Ale já jsem tehdy na to vůbec neměla se ani zeptat. Nebo jsem to bytostně cítila a dělala jsem, že to nevidím, abych té primární emoci nemusela být až tak nablízko. A tam jsme si dohodli, a to teda musím potvrdit, že mě to velmi vysvobozovalo v některých dalších momentech, kdy jsme si domluvili, jak chce být pochován, že chce být jenom spálen, že chce být dán do vody, že chce to či ono. S čím nesouhlasí, ať není obřád, ať jsou věci nějak. Já si nejsem jistá, jestli jsem všechno dobře zachytila, protože pak vám ta mysl přinese všechny pochybnosti, že to mělo být tak a nemělo být tak. A přinese vám ty pochybnosti, v mém případě to bylo i, že v tu noc, co zemřel, a já jsem to prožívala jako velmi výjimečný okamžik, a v jistém slova smyslu bych tomu mohla dát třeba punt sváteční, nebo opravdu jako veliký přechodový rituál, tak den na to doma moje mysl mě doběhla s tím, že jsem musela udělat něco špatně, když nějaká by to zemřela. A ty výčitky přišly ve velikém gardu. A to, že jsem pak byla na pohřebním ústavu a věděla jsem, co nechci, bylo tak osvobozující. Sedět tam, ale bylo to velmi zvláštní, jsem nějaké různé probliky a to, že jsem byla v tom přirozeném stresu, v tom šoku, bylo pro mě velmi osvobozující nakonec, protože jsem příliš nevymýšlela žádné věci a žádné strategie, já jsem také mlze a utlumu. A když jsem seděla na tom pohřebním ústavu a oni přede mě předkládali ty mustry na rakev, na věnce, na toto parté, na toto, tak to byla taková nabídka, protože jsem v tu chvíli ještě pocházela z biznisového světa. Tak jsem na to koukala jako na luxusní nabídku. A i jsem měla pocit, že když mi tak nabízejí, že bych asi neměla úplně odmítnout. A že když je tady rakev za tolik, za tolik a za tolik, takže přece dopřeju tu lepší. Jste vystaveni tomu, nebo já jsem to tak cítila, že jsem vystavena tomu té nabídce. A to, že jsme byli domluveno, že to bude v té nejlevnější variantě, protože tady jde úplně o něco jiného, mě tak osvobozovalo. A byla jsem vděčná za to, že jsme se na některých těchto věcech dokázali domluvit dopředu. A jedna z věcí, kterou si Péťa přál, bylo, aby byl spopelněn. A naštěstí bydlíme v jiném místě, než má původ, než je jeho bydliště. Takže mi vydali urnu do ruky. Až tam jsem zjistila, že by to mohl být problém, že jinak by musel být odvezen už rovnou někam na ten hřbitov a umístěna. Zatímco takhle mi řekli, a vy si jdete vyzvednout, proč? Tak jsem nechápala, co to je za otázku. Já něco bych na to mohla odpovědět. A ona paní říká, vy teda nebydlíte tady. Říká, no bydlím. Ale pán nepochází odtaď, což teda byla nápovědná odpověď. Takže si to převezete do místa, asi to budete chtít do společného hrobu. Takže tím mi napověděli, že tak to mohu odpovědět, protože to jsem vůbec netušila, že jsou na to nějaká lakvána pravidla. A že vlastně bych s tím mohla nakládat po svém, že je to možná mimo nějaký provoz nebo řád. Tak bylo úžasné, jsme se domluvili, že Peťa si přál jít do vody. A pak nastoupilo takové, ten vesmír vám to nabídne, že vyrostl na Kubě se svým bratrem, se svými rodiči, protože tam pracovali, že pak rodiče pracovali ve Venezuele, kterou miloval,
že chtěl na nějaká konkrétní místa vždycky jet a mě vzít. A ten vesmír to přinese, takže jeho bratr týden po té kremaci jel na Kubu, takže vral kousek popela a vysypával to tam. Rodiče byli tak laskaví, že naplnili to Peťovo přání, vzali díl toho popela a udělali si po mnoha letech znovu cestu zpátky do Venezuely za svými přáteli, přestože ta mise uvnitř byla ještě trošku hlubší, aby mohli i tam ten popel odevzdat do konkrétního místa. A tak se stalo, že mnoho z nás putovalo po různých místech a věděli jsme, že to tam máme vzít. A to byla ta rozlučka, to byla ta forma, to je ten moment, kdy můžu vzít květinu na tu vodu to dát. A je to pro mě nesmírně mocné, silné a i osvobozující, že na dušičky nemám povinnost jít na nějaké konkrétní místo. Takže já za sebe mám také už sděleno mému synovi, mým přátelům, co se mnou mají udělat a jak. A i to oblečení pro mě bylo velmi osvobozující, protože jsme se domluvili na tom, aby Peťovi v tom bylo pohodlně, takže to vůbec neodpovídalo tomu, jak by to mělo vypadat. A já jsem moc děkovala za to, že jsme se na tyto věci dokázali dohodnout. Díky. Děkujeme za tento vstup, uvidíme, jestli bude nějaká otázka, jestli přijde. Já teďka jsem, promiňte, že udělám takový náhlý přeryv. Prosím, mikrofon. Nasměrovat, víš? Jo, nasměrovat. Marku, co je s vámi? Já jsem byl tak zaujat odvahou. No a to je, ale co tomu říkáte? Odvaha to je. Nádhera. Je to Monika to zpracovala do textu, ten text drží na klíně. Já jsem měl možnost si to přečíst už před časem. Mi svěřila tenhle ten text, kdy popisuje celou tu situaci před smrtí, i ten okamžik odchodu a tak. Je to moc krásný text, tak jsme se domluvili, že takhle dneska přijde. A Lucie, ta zase, toto ještě, na Lucie ještě dojde. A já jsem, protože vy jste zmínil tu knížku, co v ní je, tak já bych teďka udělal, a protože Monika mluvila o tom, že byli domluvený co a jak, a tady my jsme domluvený s Williamem co a jak, tak bych teď proložil hovor o umírání a smrti v rámci takové té protiváhy křtem knížky, protože Hanka Poltikovičová, Choď Williamová, vydala další knihu, nebo tě spisovatelkou, a kniha se jmenuje Není co ztratit, fuk bubli fuk. Takže je už návod, jak to křtít, to je jasné. Tady máme. Takže si dovolíme si proložit tedy křtem. Hanko, můžeš se prosím tě jít nám ukázat všem divákům? Ona je specifická, ona je pokora u ní, nebo skromnost je úplně do extrému u ní vyvinuta. Takže Hanka bude stát zády ke kameře. Hanka Poltikovičová. Jste viděli, že tu je. Poprosím Martinu o ukázku z knížky a pak s Williamem dohodnutým způsobem obstíme knihu. Haničko, je mi ctí. Ono je to v podstatě jednoduché, pane Václave. Všichni v sobě máme obrovskou tvořivou sílu. Jen k ní nejsme vedeni. Nikdo nám o ní neříká. Nepracujeme s ní. Nevíme o ní. Přitom je to natolik zásadní, že bychom se o ní všichni měli učit už na základní škole. Tvořivou sílu? Tvořivou sílu, kterou můžeme použít na cokoliv. Třeba právě i na léčení a sebeléčení. Asi vám nerozumím přesně, jak vypadá ta tvořivá síla. Jednoduše řečeno, spojíme myšlenku s energií a už tvoříme, už ovlivňujeme realitu, vytváříme skutečnost. Tak. Williame, jsi režisér, takže sděl divákům, jaký jsi vymyslel, jakou režii křtu jsi vymyslel a jak to souvisí s tématem smrti, ten tvůj nástroj křtící. No já bych řekl, že i ta knížka souvisí s tématem smrti, že právě to je hlavní motiv této knihy.
Je to, jak se vypořádat s odchodem těch svých blízkých a zároveň to je takový i multikulturní pohled na to odcházení a ty poslední věci. Mimo jiné je tam i ten koncept tibetský, takže přinesl jsem tibetský sekáče, kterým se rozseká tělo mrtvého. Protože to možná řekni, nemusí to všichni vědět, jak probíhá takový tibetský pohřeb. Dodnes se v Tibetu provádí pohřeb, takzvaný vzdušný pohřeb, kdy tělo se rozseká a nabídne supům jako obětina. Protože předtím, jako zvířata sloužily celý život lidem, tak teď to nepotřebné tělo slouží jako potrava zvířatům. Takže jsou na to speciálně vyškolení myši, které osekají to tělo a nabídnou supům, takže já tu knihu jenom symbolicky poklepu, aby se rozlétla do světa v těch svých kouskách. No tak jmenuje se to Není co ztratit, takže do toho můžeš. Já myslím, že do toho můžeš klidně seknout s plnou tvořivou silou a já, fuk bubli fuk, tady pošlu takhle. Co kdyby si zkusil rozseknout jednu bublinu letící? No. Počkej. Je tady. Je tam? Je tam? Jo, on jí má nasekáčku jako perlu nese William bublinu. Tak to bylo rozseknutí. Hanko, tak takhle jsme ti tady teďka knížku ofoukali, osekali. Všechny poprosím, abychom společným fouknutím dechu vdechli této knize tu cestu, tu energii na cestu mezi čtenáře. Prosím společně, nádech. Ještě jednou. Ne. Tak jo. Tak děkujeme všem, děkujeme mnohokrát. Není co ztratit, fuk bubli fuk. Hanka ještě napsala Korálky v pupíku, to je jedna z mých životních knih. Velmi doporučuji. Korálky v pupíku. Je to snad to jediné, co lze ztratit. Jinak není co ztratit. Tak, a teď otázky. Má někdo? Napadlo někoho něco k tomu, co bylo řečeno? Mohla bych něco říct. Já bych ráda řekla, že... Tam je mikrofon. Marku, je to v pořádku? Já bych ráda řekla, že jsme se rozhodli s rodinou vzít maminku domů do Žíl. A jsem za to dneska vděčná, protože když odcházela, tak sice spala, ale myslím si, že věděla, že jsme všichni okolo ní. Ale já bych řekla, že lidi se nebojí smrti, ale bojí se bolesti. A že spousta rodin právě proto se rozhodne nechat svý blízký v nemocnici, protože vy máte pocit, nejhorší je beznaděj, není nic horšího. A vy se bojíte toho, že ten váš blízký člověk bude cítit bolest a vy mu nedokážete pomoct. A myslíte si, že v té nemocnici mu podají nějaké prostředky? Jo, prostě já si myslím, že v mnoha případech je to ten pravý důvod. Samozřejmě, že je lepší, když ten člověk odejde a vy jste u něj, než když vám z nemocnice zavolají, že odešel, ale to je asi jeden z důvodů, proč spousta lidí není doma. Ve většině případů dokonce jenom pošlou SMSku. Vy říkáte v té nemocnici, odkud jste? Blatnice, Mířan, u Plzně. U Plzně, jo. Tak v Plzni se bude rozjíždět mobilní paliativní péče teprve. Myslím si, že kdybyste měla tehdy možnost vzít si domů a přitom vědět, že máte oporu, že to není tak, že to je všechno na vás, takže by se vám asi ta situace řešila s lehčím srdcem. Co je teda zajímavé, že zase na tom webu dataumírání.cz tak se ptáme, nebo respektive společnost Temark, která dělala ten výzkum, tak se ptala toho reprezentativního vzorku nás Čechů, čeho se na smrti nejvíc obáváme. To, co naprosto vede, tak je obava z vlastního selhání. A myslím si, že je důležité tohleto si uvědomit, že v tu chvíli vy říkáte, že se bojí bolesti. Určitě k tomu se bojí třeba toho, jak vůbec zvládnout situaci, o který nevíme, jak bude vypadat. My většinu představ, který máme o smrti, čerpáme z televize. Ne teda z vašeho seriálu. On se nevysílá. ale prostě z různých jako vyfantazírovaných odchází nám doktore,
ztrácíme ho. Ztrácíme ho. A konec konců vyšla, to teda odbočím, ale vyšla krásná studie, kdy sledovali úspěšnost resuscitací v televizních seriálech a porovnávali to se skutečností. To je moc hezký výsledek o tom. Nicméně, zpátky k tomu, co jste vyprávila, ten váš příběh, tak rozhodně obavy z toho, co se všechno dá zvládnout v domácím prostředí, tak musím říct s plnou odpovědností, doufám, že všechno, co se dá zvládnout na standardním nemocničním lůžku, se dá s pomocí mobilní paliativní péče zvládnout doma. A naopak to, kde je naše obava, když my vcházíme do toho vašeho příběhu, tak je to, jakým způsobem my vám můžeme pomoct v tom, aby vy jste to všechno unesli a zvládli. Proto máme dobrovolníky, proto máme půjčovnu pomůcek a my se nebojíme toho, že my bychom to nezvládli. My se nebojíme toho, že my bychom neuměli tlumit bolest, tlumit delirium, zacházet s medikací, zacházet s tím, co čeká toho člověka zdravotně. Naše jediná obava v podstatě je to, jestli vy to zvládnete, jestli vy to ustojíte, jestli vy na tu situaci budete schopná tomu podřídit vlastně pracovní život, protože v České republice zaměstnavatel vám nevyjde vstříc, když se rozhodnete si někoho takzvaně vzít domů. Ale jinak musím říct, že pokud jste se k tomu rozhodli i bez pomoci kohokoliv dalšího, tak jste moc odvážní. Kde jste třeba hledali informace, nebo co vám pomohlo? Měli jste někde oporu v něčem jiným než sami v sobě? Vlastně ani ne, my jsme prostě cítili, že ji chceme mít u sebe doma a my jsme se toho taky báli, protože vlastně rakovina je strašný strašák a prostě rakovina je vlastně reprezentovaná jako, že je drastický průběh s obrovskýma bolestma a prostě, ale když vám lékař oznámí, že už se nedá vůbec nic dělat, tak proč by měla být někde, kde jí stejně nepomůžou, tak je lepší být s náma, kde mi jí stejně taky nepomůžeme. Protože to bylo takové to rozhodnutí, že prostě, a je to, já bych to všem strašně přála, protože tatínek nám zemřel v nemocnici a dodneska si to vyčítáme, protože je to, prostě máte možnost, ten člověk odchází ze světa, jako přichází a rozloučíte se. Je to strašná úleva pro všechny, pro celou rodinu psychicky a kdo můžete, tak všem to doporučuju prostě. Naše primářka Irena má přednášky pro praktický lékaře a říká, že paliativní medicína se nějak neliší od standardní medicíny v nemocnicích. Není to alternativní medicína a jediný dva body, ve kterých se liší od toho, co si představí většina lékařů pod pojmem medicína, tak je to, že smrt je přijatelným výsledkem léčby. A uvědomuje si, že prostě ne vždycky může léčba končit jinak než smrtí. A ta druhá věc je ta, že dobrý paliativní lékař nikdy neřekne, už nemůžeme nic udělat a už není co nabídnout, protože vždycky je co nabídnout. Nějaká poučka říká, že lékař může uzdravit málokdy, vyléčit někdy a potěšit může vždycky. Teď možná jsem to splet, ale v zásadě je to tak, že jako ta úloha lékaře, sestry, zdravotníka obecně je mnohem širší než jenom tlumit bolest. Ale potom teda si musíme říct, že v Čechách ten systém je postavený tak, že teoreticky máte každý svého praktického lékaře. A praktický lékař teoreticky v takové situaci vám má být oporou. Dokonce má návštěvní službu povinnou ve smlouvě. Když už jsme tady dělali ty hlasování, zkuste se přihlásit. Vy, kdo víte, že když zavoláte praktikovi, že potřebujete, aby za váma přišel domů, tak přijde. Zkusme. 2, 3, 4, 5. Máte obrovský štěstí. Važte si toho. Možná teda rozdejte kontakty na toho vašeho praktika tady po sále, protože ty ostatní lidi tohle štěstí mít nebudou. Hmm. A můžu jenom ještě se vás zeptat, jestli když byste vlastně teď se podívala za tím rozhodnutím
Já vím, že je to sugestivní otázka, když se zeptám, jestli vás to nějak obohatilo, nebo jestli vám to něco přineslo. Ale kdybyste zvážila, co vám to vzalo a mohla jste říct třeba nejdůležitější věc, co vám to vlastně sebralo nebo vzalo, a, nebo co na tom bylo těžký. Jestli to, co jste myslela, že bude těžký, bylo to, co na tom bylo těžký. A jestli to, co jste myslela, že vám to může dát, tak vám to pak třeba dalo. Jestli to není moc osobní otázka. Já vůbec vám neumím odpovědět, protože jako my jsme do toho šli skutečně se strachem, jestli to zvládneme. Zvládli jsme to naštěstí prostě měla milosrdný odchod. A já bych řekla, že mi to jenom dalo, že mi to nic nevzalo. Maximálně vy se v té chvíli nechcete smířit s odchodem blízkého člověka, jako ne, jo, odmítáte to, ale nic mi to nevzalo, nevzalo mi to vůbec nic, jenom mi to obohatilo strašně, jsem za to vděčná. Jako dřív prostě opravdu babičky a starší doba byla výborná, opravdu nebo úžasná v tom, že lidi opravdu umírali doma. Prostě dnešní doba je taková, jako lidi opravdu nemají možnosti, protože tady to zaměstnání, to, je to těžký strašně, to prostě, každý tu možnost taky nemá zůstat doma. No, to jste se tady dotkli, jste se zajímavý věci, že ten zaměstnavatel vlastně nevyjde vstříc, nebo nemá povinnost žádnou, a tady asi taky bude potřeba zapracovat, protože to zhruba vyjadřuje vztah toho obecného vědomí vůbec k tomu umírání, ke smrti, jaký je teda asi pojetí, že teda v té nemocnici a hotovo, tam se postarají. Tady by asi měla nastat taky velká změna v momentě, kdy někdo se rozhodne, že chce být doma, chce mít doma tu osobu, která umírá, odchází, tak by ti zaměstnavatelé asi měli se naučit postupně, nebo ty předpisy by měly být takové, aby oni vyšli vstříc. Vy jste ještě řekla takovou věc, která si myslím, že je hodně důležitá, že jste se stihli rozloučit. Ano. Což si myslím, že je dost klíčové. Jako na tom, to je na tom to nejdůležitější a nejkrásnější. Ono to je totiž jako tak, že když je třeba sdělená diagnóza a ta nemoc má určitý průběh a potom najednou už to jako vypadá, že teda se blíží ten konec, tak vlastně jako jsou tam různý fáze. A u každého člověka ty fáze jsou jinak dlouhé a kolikrát se třeba přeskakují, je to od opírání a nepřijetí a nějaký vzdor, tak vlastně ta finální fáze, pokud dojde ke přijetí, tak je to vlastně dar. A to nejenom u toho, kdo odchází, ale u těch pečujících, protože kolikrát prostě je to opravdu jako náročné, jako něco takového přijmout. Ale proč to říkám, jako že vlastně ten čas, kdy ti lidé mají najednou sami na sebe, můžou mluvit, můžou se vyjádřit k věcem, ke kterým se nikdy nevyjádřili, tak je to jako vzácný, protože se často stane, že můj kamarád, když mu zemřel táta, hrozně, hrozně brečel. Já jsem se optala, proč vlastně brečí, co je na ním, co je to nejhorší jako pro něj. On řekl, já jsem mu nikdy neřekl, že ho mám rád. Takže vlastně jako tady ten čas na to je. A víš, co by si mohl ještě říct? A ten je čas teda jako jít normálně kdykoliv na tohle. Ne, Martina mě tady radí, abych mluvil o brožuře, ale já bych chtěl mluvit o knížce, která se jmenuje, já myslím, nevím, jestli je těch věcí 5 nebo 7, ale x věcí, kterých v životě nejvíc litujeme. Já nevím, jestli jste ji někdo nečet, ale to je vlastně, napsala to paní, která se jmenuje Broný a je Australanka, a ta vlastně pracovala jako dobrovolník celý život u lidí, kteří umírali. A pak z toho napsala knihu, že vlastně vypozorovala pravidelnost v tom, jestli ti lidi umírají smíření nebo nesmíření. A ti, co umírali nesmíření, tak vypozorovala zase pravidelnosti v tom, v čem to nesmíření spočívá. A ty nejčastější věci se pokusila sesumírovat do té knihy. A já si pamatuju, že jedna z nich je, že ten člověk za celý život nestihl být sám sebou. Že vlastně nejdřív se pořád jako přizpůsoboval tomu, co po něm tak jako chtěli rodiče, pak se přizpůsoboval tomu, že bylo zapotřebí se starat o děti a pak budovat kariéru a tak. A já musím říct, že tohle potkáváme velmi často, že lidi říkají, já jsem věděl, že umřu, ale kdybych věděl, že opravdu umřu, tak bych se daleko dřív snažil udělat něco i sám pro sebe. A na to taky jako si myslím, že není zapotřebí čekat na to, až se dozvíme nějakou špatnou zprávu a můžeme něco pro sebe
dělat už teď. Můžeme ještě hlasovat? Já bych jasně. Tak, to zase, co jsme se ptali, a to jsme udělali pokus, že jsme se na podobnou věc zeptali veřejnosti a potom lékařů. Tak kdybyste si představili ten okamžik, že přišly výsledky CTčka a na tom CTčku je vidět, že vám to tam takzvaně roste. A je to neoperabilní. Teď vám to ten lékař má sdělit, tak jsou lidi, kteří by radši to věděli, včetně toho, že by radši věděli, jaká je prognóza třeba tohohle nálezu, a pak jsou lidi, kteří by to radši nevěděli. Zkuste se prosím přihlásit, kdo by jsme to radši věděli. Jestli teda i my tak to hlasujeme. A ti, kdo by to radši nevěděli, tak to taky odpovídá zhruba zastoupení v populaci. A to znamená, že v české populaci těch, kdo by to radši nevěděli, je 6%, jestli se nepletu. To číslo je zhruba takhle. A proti tomu lékaři říkají, že minimálně každý pátý pacient by to radši nechtěl vědět a proto mu to neřeknou. Takže vy všichni, co jste se hlásili, že byste to radši chtěli vědět, tak vězte, že každý pátý z vás se to stejně nedozví, protože lékař pro vaše vlastní dobro vám to neřekne, protože by měl dojem, že vám tím sebere naději. A tohle si taky myslím, že je něco, kde nás čeká spousta práce. Ano. Nás všechny, ale tím nemyslím jako nás, protože my s lékaři mluvíme a jsme zdravotníci sami, ale i vás, abyste aktivně dávali najevo svému lékaři, že vás zajímá, co se s váma děje a že byste chtěli mít možnost rozhodovat o tom, co se bude dít. Já teď teda cítím, že přichází okamžik pro Lucii Lebuškovou, protože ona do toho vnese ještě úplně jiné téma. Úplně jinou smrt. My tady mluvíme o umírání rodičů, prarodičů, lidí, u kterých víme, že odcházejí, třeba mají nějakou diagnózu, takže se na tom jsme schopni i nějak připravit. Ale ona vlastně zažila takovou tu smrt miminka. A to je vlastně úplně jiná situace, která je pro mnoho lidí asi ještě obtížněji představitelná. Lucie, jestli byste, vlastně my už se taky tykáme, vy? Ano. Pojď, taky kousek tady, dostaneš mikrofon. Jeho pak zase zapomenu. Ano, Marku, to je v pořádku. Já když tak budu křičet odsaď takhle. Tak já to ještě uvedu na pravou míru, protože jsi říkala smrt miminka, ale to, za co já tady vlastně dneska jsem, je smrt miminka během těhotenství. Hmm. Takže pro někoho plod, pro někoho miminko. A vlastně já jsem zase podobně jako Monika a většina lidí, kteří pracují v oblastech okolo smrti, ale neříkám všichni, vlastně nejdřív prošla vlastními dvěma ztrátami miminek během těhotenství a tak nějak jako mě to prostě jako fakt štvalo. Říkala jsem si jako právě, jak jste mluvili o těch lékařích, tak já jsem si říkala, tak tam jako bych možná něco k tomu svého, protože lékaři, chápu, že možná z nějakého vlastního půdu sebezáchovy nebo nějakého alibismu, to je jedna v podstatě, když se podívají na ten ultrazvuk a řeknou, a já jí miminku nebije srdíčko, bude tady potrat, revize, ty pojmy jsou různý, tak vlastně v tu chvíli vám jenom sdělí jakoby diagnózu. Jo, má to svoje číslo, je to diagnóza a řeknou vám, takže v téhle chvíli se děje tohle. Vy zítra přijdete na revizi, my to jako vyndáme, to něco a je to dobrý. A vlastně můžu posoudit vlastní dva svoje zážitky, ale vždycky to bylo o tom, že jakoby ten lékař to nějak sdělil a jako nikdy tam nebyl. Jakoby on napsal diagnózu, ale já jsem ztratila miminko a bylo to pro mě jako úplně jako dva extrémy. Potkal se nějaký ten přístup, je to nějaký ten abortus, co si, nějaký název toho, té ztráty miminka. A pro mě to bylo prostě něco, na co jsem se hrozně těšila. A bylo to prostě plné emocí, bylo to moje Tereska nebo můj Patriček, ale prostě bylo to jako život. A teď jsme se v tom jako vlastně nepotkali. My jsme se akorát potkali na tom sále a tam se mě zeptali, tam se mi představili, zeptali se mi, jakou anestezii, jako, jak to bude probíhat, mi řekli, jestli chci smíšený či listnatý, ale to bylo moc hezký, jakoby. Tady se mě na mou představu aspoň jako takovou to lidskou, snažil se mi trošku přiblížit, ale prostě stejně jsme se nepotkali.
A mě třeba zrovna od těch lékařů chybělo to, jako je mi to líto. Jako přišla jsem o svou představu svého dítěte, která se mi nenaplní, a nějak tam jako najednou bylo jako nic na té druhé straně. Jsem prostě, a to je třeba to, proč jsem i napsala tu knížku. Já jsem se sbírala příběhy maminek, které přišly o miminko. Samozřejmě jsou tam příběhy i hezčí, ale příběhy, ta knížka jsem nečekala se miminko, ale tady. A vlastně většinou je to o tom, že ta maminka, když se to dozví, tak má najednou pocit jako jako co? Co mám dělat? Já tomu nerozumím. Teď jsem tady měla miminko, o kterém jsem si myslela, že žil, a najednou nežije, a teď já nevím, co s tím. A nikdo mi neřekne, co s tím mám dělat. Nikde se to nedozvím, nikdo to vlastně ani pořádně neví. Jo, a tak jak jsem potom vlastně nějak tak jako šla, chytla jsem se toho, že prostě, a jak to, že se to neví, a proč mi nikdo nic neřekne, a kdo mi to má vlastně říct? A když se tvářil, tak to bude dobrý, nebo tak jedno miminko už máš, a nebo ale prosím tě, tak jako zvládli to jiný, tak to zvládneš taky, a nebudem z toho dělat vědu. A v podstatě potkala jsem se s různými přístupy a žádný mi nedal odpověď. Jako tak, jako co mám dělat. A až jsem se začala pídit víc, tak jsem zjistila, že je to přesně o tom přijetí, o nějakém tom jako o tom prostoru rozloučit se s tím miminkem, i když jako nebylo jakoby na světě, ale ono stejně někde bylo. Jako ta máma najednou prostě jako potřebuje mít ten prožitek jako uzavřený a potřebuje se s tím nějak jako přijmout to, smířit se, uzavřít. Třeba bych si chtěla tu Terezku někam jakoby dát na nějaký místo, který je pro mě právě tím symbolem toho, ano, byli jsme tady nějakou dobu spolu. A on v něho vyhodí do koše. A to už teda, to musím říct, jednu pozitivní věc, kterou jsem se teďka dozvěděla, nebo nedávno, že existuje, trošku promo, existuje nějaká společnost, jmenuje se Tobit, a vlastně oni se snaží do legislativy nějak protlačit to, aby ta maminka měla možnost to svoje potracené miminko pochovat. V jakémkoliv stupni toho těhotenství, takže úplně od toho mini miminka několika centimetrového, až teda potom miminko třeba těsně před porodem, nebo to, co umřelo při porodu. Ale aby prostě se do toho jako nějak nesla zase ta lidskost a to, že my to jako potřebujeme prožít. Já bych na vás zareagovala, protože znám příběh mojí blízké kamarádky, která vlastně měla miminko v bříšku 3,5 měsíce, najednou přišly stahy, praskla jí voda, tak jako jeli do nemocnice a zřejmě zažila tu samou informaci, co jste zažila vy. A ona tam měla se svým mužem a prostě řekla, že tam nechce být, že to nechce tímhle s tím způsobem absolvovat. Tak jeli domů, ona vlastně se to miminko porodila ve vaně a udělali mu hrobeček, vlastně si udělali svůj vlastní pohřeb, ale vlastně říkala, jako, že tam byl boj, ale podařilo se to, protože ona řekla, že si nedovede představit, že by tam to své dítě nechala, aby ho někdy jako vyhodili. To bych si dovolila zareagovat, můžu-li. Tady při pro mě jako pro ženu a průvodkyni lidí, kteří se potýkají s různými životními situacemi, je v tomhle ještě nesmírně nosný moment. A sice, že když jako žena přijdu o miminko ve svém těle, kdy se možná poprvé ztotožním tím, že jsem tvořitelkou, roditelkou, že ve mně vyrůstá něco nového, je to pro mě absolutně nová zkušenost, jsem tou zkušeností samou skrze své tělo tím provázena a najednou je to ukončeno. Takže vás logicky v tu chvíli napadne jakýkoliv pocit nedostatečnosti, chyby, viny na své straně. Je v tom veliká bolest, je to veliké a zároveň je v tom obrovský dar zažít to, že nesu život a jaký tenký rozdíl je mezi tím ho mít a nemít. S tímto darem samozřejmě nemůže se ta žena potkat v momentě té ztráty, protože to všechno má svůj nějaký vývoj. U každého to bude různě dlouhé. Ale když udělá ať už statečnou, anebo vůbec se toho nemůže dotknout, protože to nechápe, že tam je nějaká taková dynamika toho vývoje nebo energie, nebo jak se to každý nazveme, tak tím zatíží jakékoliv další své těhotenství, a to další dítě. My jsme zvyklí třeba neříkat, že jsme těhotní aspoň do 6. týdne, páč to není jistý. Ale když si to vezmete z nějakého pohledu ze zhora,
tak já 6 týdnů dělám, že to není. Aby jsem někomu neřekla, že to špatně dopadlo, ale jak já vím, kdy to špatně dopadne. Třeba to dopadne za 6 týdnů a 2 dny, kdy už to všem vyhlásím. Takže je tam nějaký alibistický postoj, ale vezmu-li to opravdu ze zhora z nějakého energetického úhlu pohledu, tak já 6 týdnů zamítám přijmout život. Zamítám prožívat to nové, protože budete-li si trošičku vědomé, budete-li jako ženy nebo páry pracovat s vědomým početím, tak víte v té vteřině, kdy ve vás je živá voda, že vzniká život. A můžete to v tu chvíli už oslavovat a prožívat. Ať to skončí jakkoliv, tak jste v určité fázi, na určité cestě ve spojení s tím novým a neodsuneme to, že se budeme radovat z toho až někdy. Až nám cosi pojistí, že už to teď bude v pořádku, přece nikdy nebere konce, ale odmítáme v tu chvíli přijmout vůbec ten život. A když to nespracuju, když to nepochopím, nějakým způsobem nemám šanci se rozloučit, což teda ten moment, že bych to tělíčko, tu hmotu pochovala a udělala tedy rituál odevzdání třeba do té země, jakkoliv. To je velmi významné, moment rituál je velmi významný v našem životě pro tyto věci. Tak potratím-li dítě třeba v 3. měsíci, dovedete si představit, že další plod bude vystaven té mé konfrontaci, že do 3. měsíce to neberu vážně, protože čekám na ten moment, jestli jim projdu, ale to dítě tu energii nese, toho strachu a odmítnutí. Je-li to ještě ve vyšším stádiu těhotenství, tak je to samé. Je-li to při porodu, tak se bojím momentu zrození, které je tak úžasné, a nakládám energeticky té další bytosti takovou zátěž, která jí vůbec nepřísluší, protože to byl úkol pro mě to zpracovat. A tam já pak třeba cítím ten obrovský potenciál rozlomit ty věci a nahlídnout na princip fungování. A to bylo třeba i důvod, proč jsem napsala tu svoji knihu, respektive e-book, protože je k dispozici na internetu, pro toto sdílení a pro to, že všechny tyto situace, které nás potkají, nesou veliký potenciál, obrovské hodnoty, nahlédnout na to, jak v principu všechno funguje. A když minu ten princip, ta smrt tady je, ta je tak autentická. Já jsem se nesmírně bála toho, když Péťa zemřel v noci, tak jsem se v jednu chvíli bála toho, že to mám ráno zavolat rodičům a našemu synovi. A aby to neznělo příliš jednoduše, ale bylo to skutečně tak jednoduché, protože tam nebylo nic víc než ta autentická pravda. Ta jasná informace a bylo to úplně napřímo. Jsem si tam nemohla sama se sebou vůbec na nic hrát. A tyhle situace, jak nás potkávají, tak se před nás tak napřímo postaví, ale zůstat u svých primárních pocitů. A aby nás někdo provedl a řekl, je mi líto, nebije tomu miminku srdíčko, to vlastně stačí. Protože i ten lékař možná se brání sám svým emocím, že má sdělovat, že to nedopadlo. Ale to vlastně znamená, že jsme nepřijali všechny polohy toho života, který nám jsou neseny. A to je musím na čase změnit, protože ta má kniha se jmenuje Smrt je branou do života, vstupte. Protože jinak nevstoupíme do života a jsme pořád vždycky trošku jako za nějakou bariéru, maličko dál. Vstupme. Souhlasíš, Lucie? Krásně řečeno, naprosto souhlasím. Jo, takže takhle, tak tolik zpráva Lucie Lebduškové. Tak, protože to ještě je další niance toho jiného vlastně případu umírání a vyrovnání se smrtí. Má někdo otázku nebo k tomu nějakou zprávu? Ano, Alice? Jenom poprosím tě hodně na hlas, aby to sebrali i ty mikrofony, aby mohli i ti, kteří to sledují doma. Mě zaujala tady ta poznámka o tom, že vlastně i každá ta smrt je odrazem toho, jak jsme žili. Hmm. A já jsem vlastně to pozorovala, tak mám většinou jenom možnost ve své rodině. A vlastně nakolik si programujeme jakoby to svoje umírání. A můj děda 15 let pořád říkal, že by chtěl umřít ve smrti, jakoby zkusnout a už se neprobudil. Bez spánku. A takhle to my jsme si z něj dělali jako by docela všichni legrace a takhle. A děda opravdu jednou takhle usnul a už se neprobudil. V životě nebyl v nemocnici a nic podobného.
A moje babička dost žila takovou trošku tu roli té oběti. A i ve smrti už byla takovej trošičku, jak to bývá teďka lékaři, že dělají z těch starších lidí, což se mi nelíbí, jako malí děti. Musí to právě ty prášičky a tohle z toho takhle. A prostě, a babička nějak se tak jako, že už nechce žít a tak se tak jakoby šprajcla a trošku jak to malý dítě. A pak se stalo to, že se z toho dostala a najednou dostala mozkovou mrtvici a vlastně umírala nakonec jakoby s tím dudlíkem a s tou flaškou fakt jako to malý dítě. A bylo to pro mě obrovský memento teda, jo. A musím říct, že jsem jí strašně přála jakoby tu smrt. Já jako, a třetí takový memento bylo umírání mého tátu, který vlastně umíral půl roku za ukrutnej bolestí, že prostě pro mě taky bylo to nejtěžší pozorovat vlastně to utrpení. Vlastně jsem viděla tím, jak on nepřijal ty věci, každýho rozhodnutí, a protože tu svoji vnitřní moc předal ven a myslel si, že ho doktor zachrání, tak já jsem viděla, jak vlastně se žene do té smrti. Každý rozhodnutí bylo špatně, protože on to nepochopil někdy. A vlastně tam bylo taky, a on vlastně si taky zrovna tak jako říkal, že tělo celý život říkal, tělo má i dobrou zhruntovaní. Zhruntovanější tělo nešlo dobrou než mýho táty. Jo. A opravdu mě to jako trošičku přinutilo se nad tím zamýšlet, nakolik i my si vlastně, jak ty naše, to mě zaujala Hanky, ta knížka, že vlastně jak máme tu tvořivou sílu, ta myšlenka, vlastně ty slova, co říkáme, kolikrát to opakujeme, nakolik si vlastně uvědomujeme, že si třeba i svým způsobem takzvaně zařídíme tu smrt. Takže to bylo jako pro mě takový, že to sleduju. A tak slyšeli všichni? Jo. Dobrý. A pak teda ještě jedna poznámka, to jsem měla takovou jakoby zkušenost, že právě jsem si potřebovala já po té smrti táty vyrovnat jakoby svůj přístup k smrti. A opravdu jsem zpytovala sebe a šla jsem do takové meditace. Já jsem zjistila, že nemám vlastně, co jsem potřebovala změnit, bylo od, jako úctu. A já jsem viděla, že tahle ta entita, něco, co je nad námi, vlastně tohle chybí. A mě to taky chybělo, jako by ta úcta a určitá podpora, takže jsem to tam někde vnitru si to tam vyrovnala a vím, že jsem ji jakoby nějakým způsobem cítila, nevím, že to je v pořádku teď. Už jsem pochopila prostě tu, třeba to tátovo umírání, o čem to bylo, protože tam ta pokora nebyla a ten člověk někdy navenek ty lidi bojujou a vypadá, že strašně chtějí žít, ale uvnitř to třeba už dávno vzdali. A proto ještě tady jedna poznámka, já třeba pracuji s lidma taky hodně, jako teďka po té smrti, možná právě protože jsem si to srovnala, vyrovnala, tak mi začaly chodit lidi právě, a, takže vím, že tam to smíření a vyrovnání dělá hodně. Akorát, co teda se mi líbí přístup doktorů, je v tom, že je v pořádku vědět a mít tu možnost a dozvědět se, ale mně se nelíbí, to mi přijde neeticky, když řeknu třeba táto, řekli, do půl roku zemřete. On opravdu do půl roku zemřel, protože to podvědomí to přijme. A ty lidi takzvaně doufat do té smrti. A to si myslím, že prostě nemá být brána člověku naděje, protože nikdy nevíme, kdy tam objeví nějakou duchovní sílu nebo něco, nějaká transformace proběhne. A tohle z mýho pohledu není v pořádku. To určitě teda nejenom z vašeho, já možná obecně jakoby téma sdělování špatné zprávy se mně zdá, že je velký jako kámen úrazu toho, co se děje na konci našich životů. Můžu se vás zeptat, když vlastně vy jste, ale i vy, jako slyšeli z úst toho lékaře, co teda se děje, jak dlouho ten rozhovor trvá? Jedna věta. Péťa mi sděloval, protože měl hezký vztah se svým ošetřujícím lékařem v Brně, na Žlutém kopci, tak mi hned potom telefonoval a myslím, že mu to nebylo sděleno nepříjemně. Ona je ta informace nepříjemná sama o sobě. Ale vzhledem k tomu, v jakém byl stavu, tak jsem přesvědčená, že parafrázoval pana doktora, který říkal, že za ně už neví, že oni už vyzkoušeli všechno. A to je pro mě ta nejvíc přijatelná zpráva, kdy někdo, ke komu zhlížím a dávám mu vlastně svou moc do jeho rukou, tak to v tu chvíli v tom našem procesu bylo,
kdy Peťa spoléhal v určité fázi hodně na ty lékaře, tak řekli, že oni dál nevědí a nemohou. To pro mě byla teda úžasná forma té zprávy, že tam nebyla žádná prognóza tady tohoto typu. Pak ten proces se ještě nějakým způsobem dál běžel, za pár měsíců řekli tenhle deadline. A to si myslím, že není v pořádku. Protože v průběhu těch několika let, kdy ty chemoterapie probíhaly, tak se metastázy objevovaly na místech, kde nebyly a mizely. Takže jednotlivé záběry v rámci toho procesu, ty fotografické byly, že tady metastáza je a má takovýhle rozměr a při příštím měření tam nebyla nebo byla menší a byly jinde. Takže to, že se v těle v rámci myšlenky a tvořivosti našich myšlenek, toho tvoření, skutečně věci dějí, tak v tom jsme dostali zcela jednoznačnou odpověď. A jakmile je vyslovený pro mě deadline informací, zbývá vám tolik. Proto jsem se já předtím nehlásila, protože já bych si prosila, aby mi byla sdělena pravda, ale ve smyslu za nás dál nevíme. Ale ne, bude to takto. To je pro mě limitující. A jak dlouho trval ten rozhovor v vašem případě, jestli o tom můžete říct? Já jsem toho nebyla, když to táto vyzdělovali, já jenom tady k tomu chci říct, že vlastně jsme našli táto je MMS a on se vlastně téměř uzdravil, dostal se na nějakou tu, jaký ty hodnoty rakoviny vlastně. V ten moment vlastně oni mu nedávali naději a potom vlastně ty lékaři najednou začal zajímat, jo. On už byl na té normální hladině, takže vlastně oni předtím oni nechtěli ozařovat nebo nic a teď prostě já jsem tenkrát říkala, ať si to rozmyslí. A on se bál, že kdyby nešel, že se ty lékaři prostě kdyby to... Budou zlobit. Přesně starat. Takže on šel a oni ho spálili na tu lipu vnitř, oni to nějak přehnali. Takže on vlastně měl pak krutý bolesti a díky tomu někde jak měl sraženou krev, tak prostě se mu stala nějaká... nebo prostě nějaký tady a prostě od té doby to šlo z kopce. Ale vlastně téměř se dostal tady těma alternativníma věcma jakoby téměř na zdravýho člověka. Jo. Ale tam asi se ukázalo i to, že neměl tu vnitřní sílu tomu důvěřovat, že to bylo možná i ode mě zprostředkovaný a že to takzvaně nebylo jeho, nad tím jsem se taky zamýšlela. Jo. Prostě... Já řeknu, proč jsem se na to ptal. Jenom to otočíme, Marku. Já teda musím znova zopakovat to, že tady neúplně energeticky souzním a MMS jsem ještě neviděl, že by někomu pomohlo, tak bych to býval moc rád viděl. A já teďka si pokusím ten pohled otočit. A představte si, že jste ten lékař. A představte si, že ve většině případů pravděpodobně budete lékař, který má, ještě nemá odatestováno třeba. To znamená, je otrokem v nemocnici, kde slouží od pátečního rána do pondělního odpoledne nebo večera. Za ten den má naobjednáno 30 pacientů. Počítač mu je prostě po 10 minutách takhle naštosuje do ordinace. A výsledkem je to, že právě na tenhle ten rozhovor ten lékař má přesně tohle 10 minut. A nikdy za celou dobu, co studoval tu medicínu, tak mu nikdo nezdělil ani jako základní principy toho, jak se dá špatná zpráva sdělovat. A samozřejmě je velmi velký rozdíl mezi tím, když řekneme, máte rakovinu třetí stádium něco a času je tolik a tolik, a mezi tím, když řekneme všech těch tisíc jiných možností, jak se to dá říct jinak a postupně vlastně zjišťovat a testovat, kam ještě dál ten člověk chce něco slyšet a kde už to slyšet nechce. A tohle opravdu se dá naučit za 2 hodiny, ale bohužel nikde v tom kurikulu tyhle 2 hodiny nejsou. A to, co je taky důležitý, tak je to, co nám právě říkají třeba onkoložky relativně mladý, tak říkají, já vlastně to dělám tak, že tyhle lidi si objednávám tam, kde tuším, že to může dopadnout špatně, tak si je objednávám až jako poslední ten den a zůstávám tam s nima mimo svoji pracovní dobu, protože já bych
prostě na to těch 10 minut neměla. To, co teda taky víme, je to, že kromě toho, že ten rozhovor trvá 10 minut, tak se odehrává v nemocničním pokoji nejčastěji a ne v té ordinaci. To znamená, že ho poslouchají další pacienti, kteří tam leží. A myslím si, že prostě to, že jedna věc je, co se jako reálně děje, a druhá věc je to, jakým způsobem zacházíme s lidma, kterým to říkáme, včetně toho, jak jste trefně jako řekla, že se s těma seniorama zachází prostě totálně nedůstojně, jako vy strčte zaveček, dostanete včeličku. To jsou lidi, kteří prostě chodili na univerzity, mají vysokoškolské diplomy, mohli být klavírními virtuózy nebo baletkama. A i kdyby ne, i kdyby byli jenom strojnicema a nevím, jeřábnicema, tak přece to není důvod, proč by se s nima nemělo zacházet stejně, jako bychom zacházeli s někým ze svých blízkých. Tak proto se omlouvám, já jsem se na to schválně chtěl zeptat, protože ten čas mě zajímal a právě i v tom výzkumu jsme se ptali těch lékařů, kolik času na to mají a kolik by potřebovali, takže víme, že lékaři říkají, že na to mají 10 minut v té nemocnici v průměru a že by potřebovali alespoň 40 minut, ale že to prostě nemají. A pokud možno třeba opakovaně, to znamená ne 40 minut a běžte, ale 20 minut dneska a 20 minut pozítří třeba. Ale zase to je něco, co musíme změnit my sami tím, že prostě budeme trvat na tom, že potřebujeme těch informací třeba míň, třeba víc. Budeme se snažit přemýšlet o tom, proč když se musí učit historie Červeného kříže medici, tak proč by se místo toho nemohli učit sdělování špatný zprávy. Mně se líbila tehdy takový popis toho případu jakési manažerky, nebo kdo to byl, která onemocněla, nepamatuju si tu diagnózu, byla to nějaká velmi těžká choroba, a ona udělala konkurs na svého lékaře. Ona prostě vyhlásila konkurs na svého lékaře. Ti lékaři byli z toho zmatení, co to jako má být. A ona říkala, no tak mi každý řekněte, jak byste mě léčili a já se pro jednoho z vás rozhodnu. A teď oni na to nechtěli jako přístup, co to jako má být, tohleto tady. Takhle se to nedělá, že jo. Ale pak několik lékařů na to přistoupilo, sdělili jí tedy svůj pohled na věc, jak by oni ji léčili, co oni tam vidějí. A ona se pro jednoho z nich rozhodla a uzdravila se. Bylo to zajímavé, protože to je, myslím, taky jedna z věcí, že když člověk vlastně komunikuje jenom s tím jedním lékařem, který má svůj pohled, své názory, tak nedávno přece jakýsi reportér, to je asi 2 roky zpátky, udělal takovou akci, že si vymyslel diagnózu, vymyslel si potíže, obešel několik lékařů, no a teď se zjistil, že ho všichni léčí, každý úplně jinak, někteří úplně protichůdně. Léky, které mu nabízeli, často byly v naprostém rozporu, z opačného spektra prostě léčení. No a tenhle ten chlapík zjistil, že asi není úplně dobré se spoléhat na toho jednoho jediného, který zrovna komunikuje, a že taky není špatný i tady získat těch informací víc, i když to taky není zvykem, že jo? Že by, protože ti lékaři i sami z té úcty ke kolegovi, tedy z těch ohledů, že je to sekta v jistém smyslu, tak jaksi není možné jaksi proti kolegovi vlastně, dokonce myslím, že to je i v té přísaze, že není možné proti tomu kolegovi jako promluvit, že jo. To se nehodí, to se nedělá. No, takže potom pak je to problém pro toho člověka, který buď to hodně věří tomu doktorovi, nebo mu pak už ani nevěří, ale stejně k němu chodí, protože kam má jít. Je to paradoxní, je to opravdu zvláštní situace. Já myslím, že je čas na ten dětský pohled. Tak jo, ještě bych chtěla říct, že hodně oceňuji, že vlastně v rámci toho našeho dobrovolnického výcviku my jsme procházeli těma situacema, jaký to je, když ležím v posteli a někdo mě přebaluje. Měla jsem teda proti kalhoty. Nebo jaký to je, že prostě mě někdo posazuje na gramofon nebo mi čistí ústní dutinu. Protože vlastně, když ti lidé umírají, jsou v těch postelích, v těch pyžamech, nebo jsou nazí, tak jsou hrozně křehký. A ta důstojnost, zachování důstojnosti v tom vidím jako úplně nejklíčovější. Protože ve chvíli, kdy já jsem oblečená a ty jsi nahej, tak já jsem ve výhodě. A v tu chvíli mám tu větší, jako kdyby moc, obzvlášť, že jsem doktor. Takže vlastně si myslím, že v tomhle tom směru by bylo dobré v rámci těch škol a studií toto rozvíjet a myslet na to.
pořád. A chápu, že to musí být hodně těžký, jako když ty sestry toho mají strašně hodně, i ty doktoři, ale pořád jako ta lidská rovina, ty důstojnosti tam je důležitá. Tak já tady přečtu smrt od Natálie Vitoví. Jistě, každý se bojí smrti. Někdo to v sobě skrývá a dělá, že se nebojí. Ale někdo se narodil tak, že se se smrtí vyrovnal. Prostě se narodí a umře. Smrti se nevyhneme. Někdy nás stihnou zachránit, ale málo kdy. Každý den děkuji Bohu, že jsem přežila tento den a vždy doufám, že i tuto noc. Každý jeden den. Zde je kresba hrobu a napsáno paní učitelka. To už je druhý. To něco nevypovídá. No. Počkejte, mě je 33, jo, a tady 32 let. Nemohla to se třídou vydržet. Paní učitelka zemřela kvůli třídě 4. A. Chtěli jsme ji zakopat k jiné třídě. Ale spletli jsme si to a dali jsme ji do našeho hrobu. Doufám, že má v hrobě klid. Ještě bych chtěla říct takovou vtipnou historku. Jeden chlapeček, my jsme psali, my hodně píšeme jako volné psaní a měli, jak si představují svůj svatbu. A jeden chlapeček říkal, no tak tam bude maminka, tatínek, potom tam bude brácha, tygřinka, to je naše kočka a paní učitelka v hrobečku. Takže proč tam zase budu v hrobečku? A on se na mě tak podíval a řekl, až já se budu ženit, tak už přeci budete dávno mrtvá. Pokud máte smysl pro pořádek, paní učitelko. Taky tam chyběla nevěsta, že jo? Tyhle představy jsou. No, já bych se přesně někdy zeptal Williama, jak tady jsou tyhle, ty zazněl dětský názor. Williame, jak je to vlastně s tím, když jsi to zkoumal, že jo, kladl jsi ty otázky s tou smrtí, s tím koncem nebo nekoncem, nebo s něčím potom. Ty jsi se potkal s lidmi, kteří se tím zabývají, že jo. Co pro tebe z toho vyplývá, nebo jaký je tvůj pocit, nebo tvůj názor? No tak právě, jak si vlastně říkáme o tom, že všechno by mělo být jinak, jiné přístupy, jiné, tak vlastně málo kdo ví, že i ty výzkumy tanatologů, vědců, kteří se zabývají smrtí, a ať už to je Raymond Moody, nebo Elizabeth Kübler-Rossová a další, tak vlastně došli k tomu, že po té smrti vlastně můžeme vstoupit do reality, která je mnohem zajímavější, než ta, v které jsme. Že vlastně se nám otvírá svět mnohem bohatší, mnohem pestřejší, vlastně ve kterém srovnání to, co žijeme, je vlastně takovou stínovou realitou, jako si takovou si zastaralou hrou počítačovou. Takže a nejsou to nějaké jako jenom ezoterické nějaké dohady, ale jsou to výzkumy podložené opravdu na řadě odborných institucí a vlastně velkém počtu zkoumaných lidí. Takže vlastně i to je dobré, si to takhle, nemusíme tomu věřit, že? Protože ta smrt pořád zůstává tajemstvím pro nás, ale můžeme zaspoň připustit, že vlastně můžeme po té smrti vstoupit do něčeho mnohem zajímavějšího. Kde se vlastně všichni pak shledáme zase. Dokonce to všichni budeme muset zkusit, když tomu nevěříme. Ale možná proto Kelti se tak těšili, že? Keltové se vrhali do smrti. Ti se s tím nepárali. A právě existují stará mystéria, prapodivná, že jo, kdy vítězové určité hry nebo určitého zápolení byli oni ti, kteří umírali. Dneska bychom řekli, byli obětováni, ovšem tak to nebylo vůbec chápáno. Byla to čest, byl to přechod do toho. A jak si takhle končili vítězové? Představte si, jestli by takhle se dneska všichni drali na ty stupně vítězů, kdyby tou odměnou pro vítěze byl odchod. Ale také to bylo. Takhle třeba civilizace přemítali. Ty zvyky, které jsou, William natočil tam u některých domorodců, že oni toho předka zemřelého tak jako vysuší, vyudí a mají ho doma. Že jo, tam... Na papuji. Přinesli mu ho na kameru ukázat, hrdě přinesli tam, já nevím, dědečka, pradědečka, krásně prouzeného. A je tam s nima.
A oni se ho zřejmě nebojí, že jo? Ne, oni s ním právě sdílí celý ten svůj život. Oni mu vyprávějí, co se děje, co jako doprožívá, ale to není jenom na Papuji. I třeba v Japonsku součástí rodinného oltáře jsou pozůstatky předků. Vlastně to, kdy oni skládají ty obětiny, modlitby, tak mají před sebou ty své předky a oni jsou jim takovým zrcadlem, připomenutím. Ale zase v tom Japonsku ten přístup té smrti je takový, že tam se lidé vědomě celý život připravují na smrt. Oni berou jako vyvrcholení života a to, co po něm zůstane po tom člověku, je bráno jako odpovědnost, co on vytvoří, jakou energii vytvoří během svého života. A protože oni jsou si vědomi toho, jsou vedeni k vědomi toho kolektivu a toho všeho, tak se snaží, aby to, co zůstane, bylo co nejharmoničtější, nejpozitivnější, aby to pomáhalo těm všem ostatním, ta energie, která zůstane po té smrti. A ne, aby to bylo destruktivní a spíš přinášelo problémy. Tak s tímto vědomím oni žijí a připravují se na to vyvrcholení toho života. Děkuju. Ano. Mně se právě hrozně líbí ten název té organizace Cesty domů, protože tady to je v návaznosti na tom, když, což může znamenat cesty domů, ale taky cesty domů právě. To znamená, že jeden z těch významů může být to, že lidé dochází za někým do domů, ale potom, když si třeba, když si uvědomíme nějaký významy těch slov, tak třeba například, my jsme se o tom říkali, třeba v té němčině jeden z významů smrti je Heimgang. To znamená taky něco vlastně do německy, něco jako cesta domů, takže vlastně to nemusí být jenom, jak říkala Monika, brána do života, ale vlastně se vracíme někam, odkud jsme přišli a jdeme vlastně domů, což si myslím, že je docela pozbuzující. Oba dva ty výrazy. Já jsem nazvala tu knihu Branou do života, protože v mém případě popisuje bránu do života nás, co tu zůstáváme. A když se potkáme se smrtí a se ztrátou, tak mnoho lidí se uzavře do něčeho, čím je třeba projít, ale ne v tom setrvávat. A jsme skutečně tak autenticky blízko opravdové, surové realitě se všemi jejími bohatstvími a dary, že považuju za, nechci říct chybu, ale velikou škodu, když bychom to měli minout. Takže ta brána do života je pro mě, když já jsem se s tou smrtí potkala, abych já zůstala autenticky a napřímo v životě. To je poselství pro nás. Ne? Tak ono, pro tu smrt jsou ty názvy různé. Jeden z nich je ta cesta domů. Právě určitá nevýhoda naší mysli, staré mysli, té strnulé je, že by chtěla to mít vždycky jako nějak určeno. Ale zase staré jazykové systémy nám jasně ukazují, že je tam vždycky škála výrazů, škála významů, že vlastně záleží i jak my přistoupíme, jak k životu, tak k smrti, v jaké úrovni, v jaké škále prostoru vibrace přistupujeme k té vlastní existenci a proto těch názvů je víc. A jeden z nich je návrat domů, jeden z nich může být brána do života, jeden z nich je česká smrt, což je slovo, které se mi líbí, protože nemá samohlásku, to znamená, že člověk už je bez dechu. Je to prostě smrt. Tam není dech. To slovo je pěkný v tomhle smyslu, že to ukazuje tohleto ukončení. Jo. To je docela hezký. Existuje moc pěkná kniha od Jana van Helsinka, která se jmenuje Kdo se bojí smrti. A nechci tady o ní teďka povídat, jenom jí doporučuji jako jednu z možností, jak se na to téma podívat. Protože právě pro staré Toltéky mysterium smrti bylo druhé nejvyšší mysterium. To bylo převýšeno pouze mysteriem lásky. Mysterium lásky je nejtajemnější. A mysterium smrti bylo jako takové to těsně pod tím. To znamená, bylo považováno za tajemství, za záhadu, za něco, s čím právě člověk se potkává a může to pořád obrábět svým vlastním způsobem. Stejně jako může obrábět život a lásku, tak se můžeme během toho života stavět ke smrti. A asi nejde o to, abychom dospěli k nějakému tady, k nějaké definici nebo k nějakému společnému řešení. Spíš jde o to otevřít v sobě ten prostor beze strachu a vstupovat tam se všemi možnými
jaksi možnost mi toho řešení, kdy někdy právě je zajímavé, jak se děti k tomu vyjadřují, jakým způsobem třeba nezatíženě ještě jsou schopny o tom mluvit, protože některé malé děti úplně klidně mluví o tom, jak už tu byly, že jo. Některé malé děti, protože jedna věc je, že ta smrt nás čeká, a druhá věc je, že už jsme možná po smrti všichni. Pač jsme jich třeba zažili hodně. To píše Kirchhoff ve své knize Vykoupení přírody, to se mi hodně líbí, kde on říká, pakliže připustíme to, že prostě pokračujeme nějakým způsobem dál, tak všichni máme za sebou už mnoho smrtí. A jsme všichni realizovaná smrt vlastně. A jsme zde už po té zkušenosti a znovu přicházíme a zase jdeme k té zkušenosti. Takže my můžeme pěstovat ten pohled svůj uvnitř, jaksi mnoho barevně, tak, abychom mohli sebe sama obohacovat. To si myslím, že je na tom to nejpodstatnější, nebo v tom já vidím takové setkání tady naše dnešní, abychom si mohli uvědomit tu škálu, která tam je. A ne to, že to zdefinujeme do nějakého, jak to je správně, jak je to špatně, jak to být nemá, jak to být má. To nikdo neví. Nějak se to stane. Je jenom o to, abychom v tu chvíli nebyli tou bytostí, která jenom je tou obětí, nebo tou trpnou bytostí, tím trpícím, tím pacientem, který trpí tedy, ale aby ta tvořivá síla právě v tuto chvíli byla použita. To, co je v člověku a to, co třeba některé kultury pěstují, že ten člověk právě tu sílu svou celoživotní k tomuto okamžiku vlastně zpracovává, proto aby v tu chvíli ji byl schopen použít při plném vědomí. A i to je možný se na to koukat. Jo? Je možný prostě, ten prostor je skutečně, to znamená probarvit i tento šedý prostor, ve kterém jsme, právě tím kaleidoskopem smrti. To mě na tom baví. Tady pořád dneska poletují takový... No a to je právě docela vtipný, že oni tady jindy moc nelítají. A vtipný je to proto, protože v majském pojetí hmyz jsou duše předků. Takže při dnešním tématu je zcela na místě, že se tady pohybujou. Jenom, jestli můžu, mě napadlo, jak jsi mluvil o tom tvoření, nebo o tom, že nás to může posunout a něco vytvořit novýho, tak já, když se vrátím k té knížce, tak vlastně my jsme se snažili to pojmout i tak, že jsou tam smutný příběhy, takový to, jako, co ženy prožívaly, jak to potřebovaly sdílet, ale vlastně ta knížka je nějaký jako proces a na konci jsme se snažili, aby tam byly třeba ty příběhy s tím happy endem, aby prostě je tam několik příběhů, kdy vlastně ty ženy fakt pojaly tu ztrátu se vším tím, že si prošly vší tou bolestí a tím prožitkem a prostě přijaly to a změnilo je to, že to byla jakoby ta jejich transformace, kterou většina těch žen došla do toho, že pak někomu pomáhá, že jsou prostě nějakým způsobem jako vlastně v té komunitě se nějak jako našly a vytvořili si prostor pro sebe a pro sdílení a pro předávání toho, na co oni vlastně díky té smrti přišli. Takže jakoby to jsem jenom chtěla, že tam ta transformace prostě skrz to pojetí té naší s těma deninkou. A možná není náhoda, že v prostorách divadla Kampa se pracuje na vzniku představení, kdy budou dělat holky představení s ženami z dlouhé cesty, to znamená společenství rodičů, kterým zemřelo dítě. Dlouhá cesta se to jmenuje a oni se znají a vytvářejí spolu divadelní představení, které bude se tomu věnovat. Tak to taky patří do toho prostoru. Tak kdo má něco? Máte někdo otázku? Příběh? Protest? Příběh, ale už teda nevím, někde jsem to četla a neřekla název. Starý buddhistický mnich zdraví si tak pozve ty svoje další, co s ním bydlí v tom klášteře a řekne, dneska si zameditujeme, a já na konci té meditace umřu. A tak se to stalo a jeden právě z těch, co tam seděli, to jako zachytil a předal dál. Tak se chcete, jestli třeba máte nějakou zkušenost s někým, kdo by už takhle jako si to, jo, že by řekl ráno, já vím, že to večer přijde, třeba, nebo jo, kdo už jako tím takhle pracuje. Vědomá smrt. Tak já úplně nevím, teď konce si vědomá smrt. Jestli ti odpovím, ale zvláštní je to, nebo zvláštní, to je možná normální,
že vlastně ti lidé zřejmě nějakým způsobem tuší, že odejdou, protože bývá častým zvykem, že třeba ten člověk už je na tom špatně a najednou z ničeho nic se tak trošku zpamatuje a začne se třeba balit kufry. Nebo začne jako říkat, že nutně potřebuje jako někam odjet. Je tam jako ta symbolika toho odchodu, nebo prostě odjezdu. Bývá to dost často a právě jako to často bývá také předvěst toho, že ten konec se blíží. Můžu se zeptat jenom, stalo se někdy, že ten dobrovolník umřel třeba dřív, než ten člověk, za kterým chodí? Naše ty dobrovolníci jsou třeba i starší, jo? Myslíš, taková ta příroda, že přichází dobrovolní a tomu člověku na lůžku říká, dnes budeme mít spolu sezení a já při něm zemřu. Aby vás to nepřekvapilo. To ne, naštěstí to se nestalo. Ne. Já bych měl komentář k tomu, co vy jste říkala, kdy mám dojem, že právě jsme se jako dotkli něčeho, co je hrozně důležitý ve vztahu k těm pozůstalým, protože já nevím, jestli to ty si podle mě říkala, že vlastně jako to, že ty tam můžeš jít do té rodiny, takže bereš, mně se teda nelíbí to slovo lůžka, já mám jako, když se říkne lůžko, tak si přitom něco fakt jako tvrdýho a ošklivýho, tak... Já mám lůžko hezký? Jo. Tak já mám jako rád to slovo rodina, protože většinou je to rodina, i když někdy to jsou kamarádi rozepsaný do Google kalendáře třeba. A na čem teda on leží ten? No právě někdo leží na kanapě, někdo klidně leží na zemi a na tom má jenom matraci a tak. A někdo třeba sedí v křesle a vůbec nemá lůžko. Nicméně, Martina říkala, že to pro ní je jakoby příležitost se něco naučit v té rodině. Vy jste se dotkla toho, že vlastně to byla příležitost, jak o tom napsat knihu a vlastně tuhle tu zkušenost předat dál někomu jí. To, že vám se to stalo, tak jako replikovat, takže tu zkušenost se z ní může poučit někdo jiný. A na druhé straně je to, co řekne většina těch pozůstalých, a nejenom to nemá teď nic společného s cestou domů, ale kdokoliv, komu někdo umřel, tak říká, já vlastně teďka se potýkám s tím, že mám jako utrpěl jsem ztrátu a lidi neví, jak se ke mně chovat. A předpokládají, že já teď budu buď to chtít být sám a nemluvit o tom, anebo naopak, že budu chtít teďka chodit na muzikály a hrozně se radovat, abych na to hlavně brzo zapomněl. A vlastně, že tam není prostor pro tu autenticitu, to znamená ani jedno z toho, nepotřebuju ani být sám, ani o tom sáhodlouze o samotě truchlit a nepotřebuju, ale zároveň ani, aby mě v moje okolí rozptylovalo. A právě jako prostor pro to normálně s tím člověkem jít na pivo nebo na čaj, nebo úplně normálně s ním zacházet tak, jako bych s ním zacházel, mu nejenom sebere ten pocit, že vlastně je on ten nemocnej, protože jeho potkalo to neštěstí, ale navíc nám to může dát právě příležitost se poučit z toho, co zažil ten člověk, že vlastně to, že někdo utrpěl ztrátu a nějak se s ní vyrovnal, je podle mě skvělá příležitost, jak se my můžeme připravit na to, že my tu ztrátu jednou holt utrpíme taky. Bylo by velmi zvláštní, kdyby jsme ji neutrpěli, kdyby nás to minulo a my se z toho krásně můžeme poučit, ale přitom tyhle příležitosti zabijíme a místo toho jako posíláme těm lidem peníze na to, aby si mohli prostě pořídit novou dovolenou nebo takhle. A zvlášť teda těžký je to u těch přesně rodičů, kterým zemřelo dítě, kdy už vlastně jako ty lidi vůbec neví, jak s tou situací naložit. A to je přesně ta situace, kdy vznikají ty konta, na které lidi posílají nesmyslné částky místo toho, aby úplně normálně se s těma rodičema bavili o tom, co se dělo, jaký to bylo, jak teďka jim je, co by jim pomohlo. Těm lidem nepomůžou peníze, těm pomůže normální otevřený vztah, který v sobě obsahuje nějakou upřímnost a autenticitu. To je zase něco, co můžeme my všichni tady změnit. Ve chvíli, kdy budeme mít v blízkosti někoho, komu někdo zemřel, tak popřemýšlet, jak vlastně bych se k němu choval, když bych o tom nevěděl, pokud možno se chovat úplně stejně. Nebo já nevím, jestli
to máte tuhle zkušenost taky, no. Ale já věřím, že to tak je. To je důvod, proč jsem tu knihu napsala. Jsem teda měla pokyny napsat. Je jasně sděleno, jak má začínat. Takže ty věci jsou v souladu s nějakým proudem. A je to tento důvod. Vlastně na základě svého příběhu dovolit ostatním, aby se podívali na to, co je čeká a nějakým způsobem se s tím zkonfrontovali bez té velikosti prožitku té bolesti. Protože když jsem ve své bolesti, tak z ní nemohu vystoupit. V tu chvíli jedu v tom vlaku a dělám nejlíp, jak umím. A je-li tam někdo, kdo je mým průvodcem z jakékoliv branže, aby mi posvítil a ukázal, jak to můžu vidět jinak, tak je to skvělý. Ale protože se nás to dotýká vlastně všech a všechny už vás to potkalo nějakou formou, tak je prostor prostřednictvím třeba mého nebo jakéhokoliv jiného příběhu se na to podívat. Já jsem tam zapisovala tyhle věci právě proto, jak se mě děli, jak se mi dotýkali, co jsem u toho prožívala a co jsem cítila, co jsem si myslela, že je představou o tom, jak se mám chovat, a pak prožitek byl jiný. Abych nastavila zrcadlo na obě dvě ty polohy a každý z vás si tam pak můžete najít, kde byste se jak cítil. Takže třeba jedna z věcí byla, když byl Péťa v chemoterapii, a protože v rámci té buddhistické nauky jsme s tím pracovali, tak měl ještě jiný postoj, než když nás jenom válcuje nemoc. Protože aktivně s tom nakládal svědomím, proč to mám, co mi to nese, co se tu mám naučit, otázky si zodpovídá. A když procházel kdekoliv bez těch vlasů, obočí a řas, tak on byl v tu chvíli třeba v luxusním rozpoložení. Šli jsme na pivo, do divadla, někam. V ten moment byl ve své přítomnosti živý. A potkali jsme nějaké přátele, kteří se hroutili z toho, že zahlídli vizáž nemocného člověka. To bylo pro nás velmi nepříjemné, nebo teda pro mě, protože jsem to jako sledovala z dvou stran a kladla jsem si otázku, vidím, že tento se neumí chovat a jak to asi je teď Péťovi. Zatímco on jak měl svůj postoj k tomu procesu srovnaný, tak se tomu spíš usmíval. Usmíval teď nemyslím, že by se vysmíval těm lidem, ale že ho to nezraňovalo, že chápal, že ty lidi si jenom s tím neví rady. A to zase je, jsme přes nějakou bariéru odsunutí od svých emocí. My nevíme, jak se máme chovat. My vlastně nemáme jiné řešení v nabídce. On nám nikdo neřekl, že můžeme přijít a říct, ty nemáš vlasy, je to zmátlo. Takže když byl někdo v takovém dětském překvapení, že jsem tak dlouho nevěděla, ty jsi nemocný, Ježíš, a vlastně zůstal ve své emoci a v přijetí, tak to bylo úžasné, než když někdo dělal nějakou hru, co si myslí, že by se mělo. A ta kniha má být o tom, přečíst si to, nechat se tím provést, abych si mohla v mnoha polohách a fázích toho procesu umírání říct, tyjo, já to mám taky tak. A dát si třeba šanci, že nemusím. Že existuje jiný úhel pohledu, jen se na něj podívat. Já jsem, když jsem točil film Pupendo, tak jsem se nechal ostříhat dohola. A měl jsem jenom takový věneček vlasů a tady jsem měl pleš, která ve filmu byla překrytá umělou přehazovačkou. A ta byla tedy dolepená. A teď jsem měl jenom ten věneček vlasů a právě občas někdo z kamarádů a pak tak jako tajně se mi díval zezadu na hlavu, jestli mi třeba jako rostou další vlásky. A vždycky říkali, jo, takže, tak dobrý, jako jo, to, nebo seš v pohodě teda. Jo, není nějaký problém. Protože nevěděli, že točím film a mysleli si třeba, že mi vypadaly vlasy nebo něco. A bylo to hezký sledovat ty reakce. A když jsem držel půst a byl jsem hodně hubenej, tak mě hodně bavilo, že často velmi vždycky tlustý člověk se ke mně tak jako a řekl mi, nejsi nemocnej. A já měl vždycky velkou chuť říct, ty jsi nemocnej. Ale neříkal jsem to, protože to by byl takový rozhovor, o který člověk nestojí, o to vysvětlování. Ale že jako znám ty reakce těch lidí, když někdo jako vypadá neobvykle, tak jako ne, to, jak jako někdo prostě to řekne hned, řekne jako děje se něco, nebo co je s tebou. A někdo tak jako, jako je všechno v pořádku, jo? Tak to bylo, to jsem si tak jako sledoval, jak,
jak to funguje. No, protože jsme jako malí děti pořád v tom, nemyslím malí děti, jsme jako dětinští. Jsme dětinští. Kdybychom byli jako malé děti, tak bychom byli v pohodě. Ale jsme jako dětinští dospělí, kteří vlastně nevědí, co dělat. A žijeme tisíc domněnek o tom, co druhý by si myslel, kdybychom my řekli to, tak to raději neřekneme, abychom my mu nespůsobili, aby on si nemyslel, že my si myslíme. A v těchto velmi zvláštních jaksi zákrutech mysli vlastně komunikujeme většinu života. No. A pak je právě velmi úlevné, že člověk může mít pár kamarádů, potká pár lidí, kteří, a to jsou třeba kamarádi, kteří se stanou těmi kamarády v tu chvíli, v té vteřině. To není o tom, že by člověk tvořil to kamarádství léta. Potkáte někoho, s kým jste kamarád, hned, protože právě ten člověk nic nezastírá, komunikuje otevřeně, jasně. Nepotřebuje předstírat nějakou důležitost, nic. Tak to je potom ohromná úleva, když to existuje. No, já myslím, že i to téma té smrti je ten moment toho odevzdání všeho. To je jedno přece, jestli umírá profesor, prezident, kdo to je, strojník, zámečník. To je přece bytost. Vždyť je to jedno, kdo to je. V tu chvíli ve smrti je to úplně jedno. Kolik má titulů. Je to fuk. A to je ten moment toho osvobození od té formy, ve kterou jsme uvěřili. No? No, já jsem chtěla říct, že vlastně před 14 dněma mi maminka řekla, ať si tohle přečtu. A to tohle byla knížka, která mě teda hrozně překvapila, protože napsal Michal Vývek a bylo to Můj život po smrti. Kdo tam píše i o tobě. Já to nečet. A je to vlastně ten... Ne, já se bavím s Vývekem, my se známe, tak to by... proč bych čet knihu? No právě. Já jsem ani předtím nikdy nečetla. A najednou jsem teda docela koukala, protože jemu se vlastně stalo to, že byl hodinu v klinické smrti, protože jemu praskla aorta. A nakonec se teda nějakým zázrakem stalo, že prostě operace se vydařila. Nicméně ta hodina, kdy tady jako kdyby nebyl, tak tam byla. A vlastně kvalita jeho života, která byla předtím a je teď taky nesrovnatelná. A on o tom píše. A je tam na tom vidět, jako, čím prochází jako vlastně ohromný vnitřní utrpení, jako deprese, to, že vlastně najednou jenom dojít na nákup, seznam, který mu musí napsat jeho žena, který on si vlastně opakuje pořád dokola, jenom strčit prostě minci do toho vozíku, protože prostě nefunguje tak jako předtím. Tak mi to jako hodně zasáhlo, že vlastně i ten návrat do toho života potom nemusí být vůbec jednoduchý. A já jsem ho semka chtěla pozvat. Já jsem mu nabídla svoje místo, jsem mu jako říkala, že no, a on něco měl. Ale přišlo mi dobrý jako na tu knížku upozornit, protože on sebe nazýval, jako, že vlastně předtím byl hrozný realista a on má takovou tu biomanželku. Jako, jeho žena se zajímá o všechny možné alternativy a učí děti doma. A myslím si, že je taková podobná, tady je spousta z vás. A teďko se najednou vlastně po tom, co se mu to stalo, tak jako ona mu nabízí spoustu alternativ, nebo lidi mu píšou, jako nabízejí mu prostě od reiki, po prostě všechny ty možné regrese. Teďko jsem jako bývalý skeptik, je z toho úplně hotovej a hledá si tu cestu, jak se s tím vlastně vyrovnat, že to vůbec není to snadné. A pak jsem ještě chtěla říct o jedné knížce. Poslední věty před smrtí, já nevím, jestli ji neznáte. To mi dal teďkon taky minulý týden kamarád a říkala jsem si, ty jo, tak oni už jako vědí, jako, co mi mají dát, tak to bude nějaká spirituální knížka o smrti. Jsem ji otevřela tam. Mami, neboj, ten tygr je ukočený. Nebo, že neskočíš. Neboj, ta pistol není nabitá. Takže vlastně jako i o smrti se může psát. Možná bychom mohli vzpomenout, nedávno zemřel Masaru Emoto a byl mu 71 let, Japonec, a opravdu řekl to děkuji. Odešel s touhletou, s tímhle slovem. On to učil, to bylo, že jo, pokud znáte knížky od Masaru Emota, tak víte, že to bylo jedno z těch slov, které on jako učil, abychom používali, to děkuji. A opravdu to řekl jako to poslední slovo. Dobrý je, že po panu Emotovi zůstal pan Nemoto. To je pravda. Ten, kdo tam pracuje s tou vodou a teďka tady na těch konferencích je Nemoto. Ale to je zase možný skoro jenom v Japonsku.
Děkuji. Možná, že se dočkáme zase v rámci všech těch věcí o tom, jak tu smrt si naplánovat, že budou lidi třeba zase soutěžit o nejlepší poslední slova. A že ten člověk bude hodně chtít nepropásnout tu chvíli, kdy jako pronese tu moudrost. Taky by to tak mohlo být, že už by tam mohly být kamery, přímý přenos, že jo? Čekalo by se, co řekne. Teď on by třeba řekl ty poslední slova, který si nachystal, pak by ještě zjistil, že žije. Řekl by třeba, to prdele. Bylo by to... Když jsem si tak jako představoval, jak už ti lidi opravdu to nachystají všechno i s tím, co jako řeknou, že? Pak jenom ten lísteček tam, co, jak to... Ne, ty jsem... Ne, jinak. Vesmír je... Ne, počkejte. Ještě moment, prosím. Tam potom můžou nastávat další bizarní okamžiky. Cítím v tom velký potenciál pro nějakého filmaře. Film, který by se jmenoval Poslední slova. A moje švagrová měla takovou jako dobrou představu, že by po smrti člověk vstoupil do takové jako televizní show, což by byla taková jako soutěž televizní, ano. Kde by se promítaly různé okamžiky jejího života, který třeba jako tehdy nevěděla, co znamenají nebo co se děje. A říkala, a teď by to třeba bylo tak, že bychom tam jako seděli v tom studiu, tam by byl ten moderátor a ten by říkal, tak a vzpomínáte si, jak tehdy na tom, jak jste jeli stopem na Gibraltar a jak tam vás v noci vzbudilo to strašné dupání v tom křoví. Tak teď se podíváme, co to bylo. Zaslo v tom sále a teď by se jako v tom noční kamerou křovím prodíral ten ježek. Ne, tam by byl ten moderátor. Ten by tam dupal křoví, že jo? To by bylo právě to pravé vysvětlení. No to jo, dokonce existuje, že jo, pojetí, který říká, že právě v tom okamžiku smrti zažijeme ten svůj život, ale zažijeme ho pohledem těch lidí ostatních a v tu chvíli zakusíme to, co oni cítili, když my jsme něco dělali. Že dostaneme takový jako kompletnější zážitek toho, jak třeba jsme si mysleli, že zrovna někomu hezky pomáháme a... A naopak zase, že jo, ve chvíli, kdy jsme mysleli, že jsme někoho ostře urazili, jak on v duchu, děkuju, to jsem potřeboval. Jak je ten pohled vždycky náš uzoučkej, jenom podle nějakých představ něčeho. To stačí si jenom někdy sednout se sourozenci nebo dětmi a chvíli si povídat o tom, jak oni viděli nějaké situace v životě. To taky stačí, to ani nemusí po smrti. To se dá udělat za života. A člověk může být někdy překvapen, co vám říká vaše sestra nebo děti, jak viděli tu konkrétní situaci, kterou vy si přece tak přesně pamatujete. Ale to, co říkáš, to není jenom pohled. To právě jsou i výzkumy těch tanatologů, kteří říkají, že ten život se promítne opravdu do detailu celý znovu. A právě i nejenom teda z toho pohledu svého, ale právě z pohledu všech těch lidí, s kterými jsme ten život prožili. A my opravdu pocítíme všechno, co jsme v nich vyvolali, ať slovem, myšlenkou, činem. A to je vlastně jakoby ten život dostane tu úplnost. A je to zároveň i takový ten poslední soud, kde tím soudcem jsme my sami sobě. A vlastně tak, když to bylo hezké, tak nás to poznáší a jdeme do těch lepších světů, o kterých jsem mluvil. A když je to něco, co nás teda drtí a trápí, tak hledáme nějaký způsob, jak to odčinit. A pak ta další existence už nemusí být až tak příjemná. Takže to jsou právě ty výsledky, které jsou z těch výzkumů tí sdílený smrti, jakoby, kdy ty živí vlastně vnímají, že stává se to, že když ten člověk, to popisuje řada těch odborníků, když ten člověk umírá, tak oni vnímají, jak ta duše opouští, co si opouští to tělo, stoupá kamsi a teď se stane to, že vezme sebou. To znamená, že oni také opustí svoje těla, ty přísedící, jdou s ním mimo prostor této země, vstoupí do jiné dimenze a tam vnímají i ty, kteří už je čekají, ty zemřelí, ať už to jsou lidé nebo zvířata, jejich blízká. A tam dochází k té rekapitulaci života, kterou oni taky vnímají právě.
Ti přísedící. Takže to všechno vnímají, až pak nastane nějaký moment, kdy se rozloučí, on prostě odchází jinam, ten zemřelý, a oni se zpátky vrací do svých těl a vlastně identicky dojdou k tomu, že prožívají to všichni stejně a jsou to zdraví lidé, nejsou to lidé, kteří byli nemocní nebo měli nějaké vize. Tak to jsou věci, které právě jako vedou ty věci k přehodnocení toho, co vlastně je smrt a co je za ní. Nejsou to žádné jako teorie, nejsou to žádné vize, jsou to zkušenosti, které můžeme přijmout a nemusíme. No, jasně. Jestli jste četli, to je poslední knížka od Moodyho, blízké ty zážitky právě sdílené smrti. Že to popisují doktoři, sestřičky, mě zajímalo, jestli jste to nezažili taky, že se dostanou tady do určitý dimenze, kdy vlastně oni to zažívají, tu smrt s těmi lidmi. Potom, vlastně pak se něco na tenhle způsob. V tom seriálu právě ten Moody o tom hovoří, no, tak to. Že on sám jako vlastně ten dlouholetý výzkum, co vedl, tak on sám to bral jako výzkumník. Pro ně to nebyl důkaz, že je něco po smrti. Ale vlastně teprve před pár lety, když měl opakované zkušenosti této sdílené smrti, tak vlastně ho to dovedlo k tomu neuchvějnému přesvědčení, že ta kontinuita tam je. Protože on se to sám zracionalizoval, že to nemohla být vize, nemohla to být halucinace. Dokonce sám rozpracoval i logiku, že on je i filozof, tak, aby nějakým způsobem mohla uchopit i ten neuchopitelný fenomén smrti. Mohla bych se jenom zeptat, jestli jste při tom putování nenatrefil na situaci, kdy vám třeba někdo vyprávil, že člověk se rozhodl umřít a prostě vzal i to tělo sebou, že po něm nezbylo ani tělo, jestli jste náhodou na to nenatrefil. Třeba na Sicílii. U těch šamanů, těch hodně pokročilých šamanů, jestli... Tak slyšel jsem to, no. Může se to stát. Že ta celá realita je vlastně virtuální, my tomu přikládáme příliš velkou, jakoby... Myslím, že je to popsáno v Biblii, kde v hrobě není nikdo, kameny jsou rozvaleny a ten, který přichází, není poznán těmi, kteří ho potkávají, protože má jiné tělo. Proto oni ho nepoznávají. Tam je, myslím, o tom zmínka. A tady přečtu od Bibi. Ona totiž Bibi teď konci rok v Anglii. Ahoj Bibi, to si psala, když ti bylo 8. Když někdo umře, tak se zase narodí. Ale jako něco jiného. Třeba kotě, miminko, hříbě, štěně, myšku, ptáčka, kuře, jehně. A nikdo nesmí být moc smutný. Ještě vy přicházíte o ty hrubky, co v tom jsou. To pečlivě vymalované jsme. Já třeba, když jsem se tadyhle Františky Barborky Pošmourné, mentálně postižené autorky s Downovým syndromem, zeptal, jak dlouho si píše své deníky, tak mě tato malilinka, ta paní, řekla, to je miliony let. A my v tu chvíli si buď můžeme myslet, že ta paní jako neví, co mluví, a nebo zjistíme, že ví, co mluví. Protože ona se vlastně jakoby, její vědomí je schopno se spojit s lidstvem. Ona to tak má. Ona není omezená na vědomí své existence. Ona je silně věřící a při tom křtu řekla, děkuji otci za to, že mě sem k vám poslal. A já jsem jí říkal, lidi nejsou špatný, viď? A ona říkala, dá se jim věřit. A ona zůstávala pořád v tom vědomí jiným, než my si dovedeme představit. Jeden ze základních problémů vůbec našeho pojetí, toho, o čem tady se bavíme, je vlastně, za koho se považujeme. Aktuálně teď. Tuto chvíli. Kdo si jako myslíme, že jsme. Jestli jsme v těle nebo mimo tělo. Jsme i mimo tělo, jsme nějaká vibrace, jsme schopni se propojit tady telepaticky navzájem. Nebo ne, nebo tady sedíme a koukáme na sebe jako takhle odsaď tam. Co vlastně
No ne, protože to má každý jinak, že jo. A v tom momentě vy mluvíte s mentálně postiženou Františkou Barborkou, která není zatížená, i když ona chodila ještě do první třídy, do druhé třídy, píše mimochodem bez chyb, jo. Ona velmi dobře zná gramatiku, je velmi sečtělá, putovala hodně, má velmi nějaké vlastivědné znalosti, je to velmi překvapivý ty její texty, jak píše. Ale vy s ním mluvíte a ona je v jiném stavu vědomí než běžný člověk. Takže třeba, jako když jsem jí já třeba řekl, ty to máš v krvi, viď? Ten tvůj strejda byl ten spisovatel, tak ona řekne, je to v celém těle. Což je úplně přesná odpověď. To není v krvi, to je v celém těle samozřejmě v tu chvíli rozneseno. A ona to ví. A ona, to je jako když ti autisti vás opravujou a zpřesňují ty věty. Pak jsem jí říkal, že by se mohla rozkročit k nějaké novele nebo k románu, jestli by byla schopná po té prvotině. A ona řekla, mohu se pro vás i rozkrájet. A vy najednou cítíte, že ta bytost neřeší vlastně problém té existence svý, tak jak jsme my zvyklí. A to je vůbec jedna z otázek toho momentu právě rozšíření toho vědomí nebo zúžení, která je tou legrací. Kdo si jako myslíme, že jsme, jestli jsme schopni být i rostlinou, i zvířetem, i vodou, i sluncem, nebo jako ne? Nebo prostě ne? Já jsem Jarda, tady sedím hotovo, že jo? A nebo v určitým okamžiku, kdy jsme ve stavu třeba polospánku nebo ve snění. Kde jsme, že jo, ve snění? Jako kdo jsme ve snění? Kdo sní ten sen? Kdo to je? Co je to za realitu, která je reálná? Protože fyzicky ji zakoušíme. Pohybujeme se fyzicky ve snu. Jsme schopni se s někým i potýkat. Můžeme něco uchopit a hodit. Fyzicky to vnímáme. Dokonce je změřeno, že to v tom těle probíhá fyzicky. Přitom, když si to lidem zdá, tak to všechno probíhá v těle, tyhle ty procesy. Kde jsme v tu chvíli? Kdo jsme? Zvenku to tělo spí, vidíte. Když se podíváte zvenku. A vy jste zevnitř klidně v jiný galaxii. Jak to? Kde je hranice našeho vědomí? Toho, co jsme schopni obsáhnout. Pro některé tradice je snění rozhodující. A realita jako taková, to, co považujeme za realitu, je vlastně jenom taková příprava na snění. Stejně jako pro některé tradice je smrt teprve tím momentem, kdy vstupujeme do toho pravýho prostoru a předtím je to příprava jenom. V Jordánsku je město Petra, kamenné město Petra. To je obrovské, to jsou vlastně hrobky. Ta civilizace se věnovala jenom tomu, že stavěla svoje hrobky. Protože se připravovali na tenhle ten moment. Některé hrobky jsou prapodivně vytvořeny. A tolik úsilí, tolik energie bylo věnováno jejich tvorbě, že ta civilizace tam musela žít v úplně jiném typu vědomí, než my si dovedeme představit. Tak jenom jde o to, jaký vlastně možnosti máme. Co můžeme zvolit. Co tam ještě je z dětského? Ještě tady máme golfista Adam. No? No, tady napsáno, kdyby jsme umřel, ale myslí tím, kdybych umřel. Poprosil bych Pána Boha, aby jsem se znovu narodil a chtěl by jsem se narodit do Ameriky a chtěl žít další život. Žil bych celičký svůj život v Americe. A taky chtěl bych se narodit jako králík a potom jako kůň. Mně neumřel nikdo z rodiny. A taky bych, až by umřel, tak bych chtěl objet zem a jet do Afriky a jezdil bych po golfech. No. Jasná posmrtná kariéra. Mm-hmm. Má někdo něco? Já si můžu se trošku vrátit k tomu tématu těch lidí s postižením a k tomu ještě zpětně víc tématu. Můžete nahlas, jenom poprosím vás. Pardon. Ty reakce toho okolí, že já v rámci brigády u Červeného kříže jsem se starala o chlapce s mentálním postižením.
On byl teda fyzicky téměř plnoletý, ale mentálně byl, nevím, tak 2-3 roky. A vlastně první den, kdy oni mě s ním seznamovali, abych s ním mohla teda nějak pracovat, tak dokud jsme byli jakoby v budově toho Červeného kříže, tak já jsem se cítila najednou hrozně naplněna. Úplně jsem si cítila, jako, že mám nějaký nový poslání a bylo to úplně úžasné. A hlavně on mi dával úplně úžasnou zpětnou vazbu, že on teda skoro nemluvil, ale když už něco řekl, tak on třeba jenom seděl a poslouchal mě, jak si s ním povídám a po půl hodině mi řekl hezký. Jen tak jako prostě takovou jako fajn zpětnou reakci. A vlastně potom, když jsme měli jít spolu do terénu, tak já jsem jenom otevřela ty dveře té budovy toho Červeného kříže a to bylo jak pěstí do obličeje. Najednou tam chodili lidi a teď vidíte, jak se jim střídají vlastně na obličeji ty, ten pocit, nemůžu říct zoufalství, ale nejdřív jako zhnusení, pak dejme tomu nějaký to zoufalství a ten soucit a já najednou jsem byla jak kdybych měla ve 20 syndrom vyhoření, protože prostě ty lidi vám dávají tak strašně divnou tu odezvu a všechno. Že vlastně to mě teda hrozně sebralo, i když předtím vlastně jsem se s tím klučinou cítila strašně skvěle a dávalo mi to jako hodně, hodně dobrý a nový pohled do života. A potom vlastně, jak jste se bavili o těch reakcích toho okolí, tak tohle mě teda sebralo hodně, no. Hmm. Jaková nová organizace, Spolu rádi, Jarda uváděl jejich koncert v Cerně dole. No, bude zase 2. dubna. No, a vlastně to je, ty holky, co to založili, tak mají vlastně za cíl spojit takzvaný mimoně a normoně. A já tam k tomu říkal, kdo teda vlastně je ten mimoň a kdo je normoň. A funguje to jako na té bázi, že třeba uděláme společný táborák a tam si třeba každý z nás pozve svý kamarády a potom tam přijdou teda ty lidi s tím postižením. A je to teda úplně super, protože dohromady jsme hráli na kytaru. Nebo jsme prostě oběkali bušty, hráli jsme pinches. A najednou vlastně úplně ten rozdíl úplně vymizí v tu chvíli. A myslím si, že asi ta společnost taky jako potřebuje, jak říká Marek často, jako že to je na nás. No. Jste totiž řekla klíčové slovo, který je soucit. A když si vedle sebe postavíme empatii a soucit, tak v empatii já jsem ten, pokud já jsem empatický, tak jsem jakoby krok pozadu. Čekám, kam vlastně jakoby mi bude dovoleno se zkusit cítit. Zatímco soucit pro mě aspoň nese jako převahu, takovou prostě, tak já jsem ten dobrý, nebo já jsem ten zdravý a s tebou tak jako soucítím. A myslím si, že to je úplně to stejné, co vy jste zažívala a to stejné, co zažívají lidi, kteří jsou nemocní, i lidi, kterým někdo umře, že vlastně oni nestojí o soucit přece, že oni stojí buď to o pomoc tam, kde si oni řeknou, nikoliv nevyžádanou, a stojí o empatii, ale ten soucit je taková jako podivná často konstrukce, která vlastně může hrozně zraňovat. Ono záleží vlastně, jak se k tomu stavíte, že jako za koho považujete toho druhýho, protože já, když jsem se potkal s mentálně postiženýma poprvé, tak jsem se tak obával, co to bude, jak to proběhne. Pak to bylo úžasné. Od té doby se s nima setkávám pořád rád, ale existuje ještě jedna, ta garnitura, to jsou děti, u kterých taky můžeme se jaksi ptát, kdo oni jsou. Protože my na jednu stranu můžeme mít pocit, že my jsme dospělí a oni jsou děti, my máme tu převahu, protože to už víme všechno a oni to nějak nevědí ještě. A my jim to jako řekneme a nějak jim to zprostředkujeme, tak je to jako naučíme. A oni pak to teda nějak budou umět, když to pochopí správně od nás teda. A nebo zjistíme, že ty děti jsou takový podivný elementy. A já jsem to tady možná říkal, ale teď mi to tady proběhlo, jak jsou ty pohledy relativní, že kamarádka vyprávěla, co provedly její děti s ní. Jo. 5letý děti, dvojčata, kluk a holka. A oni provedli takový zvláštní úzdravný rituál s maminkou, jo. Protože maminka měla jít do školky ráno a ty děti byly nějak od zubní pasty a ten ještě neměl kalhoty. A ona začala být taková opravdu už jako, že to nestihnou. Tohle to nestihneme, co je, pojďte už, prosím tě, ty už toho nech. A teď tam takhle začala trochu vyvádět a ty její dvojčata se na ní tak podívali, vzali jí za ruce a říkali, mami, pojď. A odvedli jí do hostinského pokoje a řekli jí, posaď se, my za chvilku přijdem. To jsou 5,5letý děti. A ona si tam tak jako sedla už s takovým tím pocitem,
že to prostě nestihnou, tak se tak začala trošku jako smát tomu, co to bude. Tak čekala. A oni vstoupili s kytarama, který dostali k Vánocům. A začali prostě hrát na ty kytary a ta holčička zpívala: život otců a matek je velký zmatek, jsou pořád jako malí a nevědí, co s tím. A ona začala nejdřív plakat, pak se začala stydět, pak se začala smát. A když se začala smát, tak ty děti řekly: tak už můžeme jet. A ona nasedli do auta a ona mi říkala: nejzajímavější je, že jsme všechno stihli. I s tím koncertem. Jo. A ona, protože pochopila, že její děti jsou mnohem jaksi nezatíženější osoby, než je ona, tak ona jim říkala: hele, vy na mě vždycky poznáte, když se dostávám do toho stavu. Dejte mi signál. A domluvili si signál, že oni takhle udělají srdíčko tady. Jo. Takže ty její pětiletý děti, když vidějí, že ona jde do toho stavu, a protože oni jsou telepatický, tak to vidějí dřív, než to ona ví. Oni to chytají ještě dřív, než si to ona uvědomuje. Proto ona je o to prosí, aby jí to sdělili. Tak oni mají takhle, že jo? Teď ona to uvidí a ona mi říkala: ale já to někdy nechci vidět. A ona se začne otáčet. A oni kolem ní běhají a volají: mami. Jo, a je to velmi zvláštní. Tím chci říct to, že vždycky záleží na tom, jak my se postavíme k čemukoliv, zda od té situace, nebo od toho dítěte, nebo od toho mentálně postiženého, nebo od té smrti, nebo od čehokoliv, zda od toho jsme ochotni se nějak jako učit, anebo zda tomu chceme my jako mistrovat. Co vlastně tam jako hodláme dělat. A to je pro mě ohromně zajímavý, když potom jenom chvilku nasloucháte třeba pozorně hovoru s mentálně postiženým člověkem, tak můžete zjistit, že on velmi zvláštním způsobem mluví vlastně o nějaký třeba vaší situaci, ale jakousi oklikou. On není tak, že řekne: hele, ty máš teďka něco to. Ale on třeba řekne: pozdravuj, prosím tě. Já jsem to konkrétně to řeknu, jak se to stalo. Když jsme kdysi byli v Rolničce s Oběslav a tam byl křest knížky nebo co, a teď jsme tam seděli. A nakonec tam už zůstala z těch takzvaně postižených jenom ta Lucka, ostatní šli nějak spát. A ta tam tak seděla spokojeně s náma. A já jsem najednou chtěl jí říct, že jí mám moc rád, tý Lucce. Jenomže tam byli okolo lidi a já jsem si říkal, to bude vyznívat blbě, že jo? To bude takový, že já tady něco před těma lidma jako Lucko. A najednou ta Lucka řekla: Jardo, ty draku. Ty až dneska přijedeš domů, tak řekneš svý ženě, že jí máš rád. A já jsem jí říkal: to je teda neuvěřitelný, Lucko, já teďka na to myslím, že to chci říct tobě, že tě mám rád. A ona řekla: já tebe taky. Co je na tom? To je snad jasný, ne? Jo? A takovým způsobem oni někdy pracujou. A když se nám podaří být pozorný, protože často nemáme často poslouchat, oni tak mluví třeba pomalejc. Já miluju mentálně postižený proto, protože představují podle mě každý nějaký typ vibrace. Někdo mluví takhle? Někdo mluví takhle s váma? Tak jako takhle mluví? Cínka, ty víte, jen tak jako vytláhle něco. A pak tam někdo povídá takhle. A teď oni si třeba spolu povídají. Tyhle dva, že? Tak já jsem to nevěděla. Co říkáš? Já to nevím. Aha. A to je nádhera. Posloucháte koncert různých velvyslanců, různých vibrací, různých. Ale oni právě tím, že nebyli vlastně jako přinuceni přijmout to společný tempo, ten rytmus, do kterého my jsme vlastně jako vtažený do určité představy o rychlosti řeči, jak se mluví rychle, aby ostatní teda jako rozuměli, do tempa uvažování, sdílení, a tak nějak to tak tvoříme v takovém určitém návyku, aby někdo nebyl příliš zbrklý a někdo zase nebyl příliš tedy rozvláčný už, protože to je pak těžký sledovat. Jo? Tak najednou oni tím, jak jsou v tom úplně svobodní, tak je to nádherný sledovat, tak má každý to tempo i výšku hlasu.
To je čistá nádhera. Není jako když pozorujete zvířata, hmyz, všecko. Konec? Bylo 10 hodin. Dcera? Dcero, nemáš něco k tomu? Ke smrti? Nemám. Jak mě se chystáte pochovat? Pokyny. No, to je ten čas. Pokynů. Čas pokynů. Zazvonil nám zvonec. Má někdo něco ještě natolik na srdci? Samozřejmě, že bylo, mohlo být vyřčeno dalších desítky věcí. Ale má někdo něco takového naléhavého na srdci, že si myslí, že to ještě musí být řečeno, že by bez toho to nešlo. Že by bez toho nešlo odejít. Já bych se ráda zeptala, měla ta otázka bylo v hlavě, jaká je doba po smrti, kdy se může člověk pochovat nebo spálit? Jaká doba by tam měla být? 7, 10 dní, 40 dní? Kde se většinou po 3 dnů ty lidi spálí nebo pohřbí? Pro to vědomí toho člověka, který zemře. Nevím, jestli se bavíme o tom, co říkají předpisy. Tak na to asi je odpověď taková, že každý podle sebe. Ale jinak, jako mimo jiné, tohle je jedna z těch věcí, u kterých žijou různý mýty, že právě předpisy říkají, že do 3 dnů nebo do 5 dnů nebo tak. Ale rozhodně v Čechách není předpis, který by stanovil striktní termín, dokdy musí dojít ke kremaci nebo pohřbu. Jak to přijde? No, v praxi to tak není, ale jakože neexistuje předpis. Který by říkal, jak to. A jak je to s tím předpisem, teda, jak to bylo řečeno s tou urnou, s tím popelem v místě bydliště, že ji nemůžete získat? Nebo co? Nevím o tom vůbec nic. Myslím si, že předpisy říkají jenom, že popel z urny se může vysypat jenom na pozemek, jehož majitele máte souhlas. Ale nic jiného tam podle mě není. A ten zákon o pohřebnictví je vůbec jako jeden z nejzajímavějších, který máme, ale opravdu, protože mimo jiné třeba člověk si myslí, že jako regulace reklamy je nejtěžší u tabákových výrobků nebo u alkoholu, ale on je nejpřísnější u pohřebních služeb a zakazuje dokonce zveřejňovat ceníky pohřbů u pohřebních služeb, takže obcházejí, takže mají e-shop a vy můžete přijít a když chcete zjistit z webu, za kolik tahle pohřební služba udělá pohřeb, tak musíte jít do e-shopu a tam vložit do košíku pohřeb a z toho se to dozvíte. Protože zároveň jiný zákon říká, že nakupovat po internetu nelze bez toho, aniž by zákazník znal celkovou a konečnou cenu. Ještě bych se chtěla zeptat, jaká je doba, do které musí ten pozůstalý nahlásit, že teda mu odešel ten jeho blízký, protože kdysi to bylo tak, že zůstávali teda ti neboštíci doma 3 dny, myslím to bylo, aby ta duše měla čas jakoby odejít, tak jak je to, jaký je na tohleto předpis? Tak to bych kecal, když bych teď odpověděl. Myslím si, že tam bude napsáno něco jako z pravidla bez zbytečného odkladu, nebo neprodleně, nebo tak něco. Ale myslím si, že i z mnoha praktických důvodů většinou v České republice, v našem prostředí, stojí za to nahlásit rychle, aby člověk potom se nevystavoval různým otázkám, kterých už tak většinou má až moc. Na ně je nakladeno a rozhodně si myslím, že otálec tím není dobře, zvlášť když teda by to bylo v té situaci, kdy vy jako nezdravotník to nepoznáte, jestli ten člověk zemřel nebo nezemřel, pokud nejste zrovna teda lékařka.
Ono třeba z mých zkušeností to je tak, že vlastně ve chvíli, kdy dojde k tomu k smrti a nejste si úplně tak jistá, tak voláte lékaře, ten přijede. Nicméně, když se to třeba stane v noci, tak často normálně dostanete čas, jakože prostě až třeba voláte tu pohřební službu, až třeba druhý den. Protože si toho člověka můžete si ho sama obléknout, umýt, uděláte si, co potřebujete. Že to není jako, že hnedka vám ho odvedu. Jsou vlastně dvě různé věci. Jsou jedno je prohlídka těla zemřelého, takzvaně, což provádí lékař. A druhá věc potom je ten odvoz těla fyzicky. Takže myslím si, že jako čekat s přivoláním někoho, kdo konstatuje smrt a ohledá tělo zemřelého, je zbytečnost. Ale zároveň, pokud jako cítíte, že chcete ten čas na rozloučení, což, jak už jsme si tady z mnoha důvodů řekli, že může být pro spoustu lidí velmi důležitý, tak ten čas vám dají, protože ten už vám dává ta konkrétní pohřební služba, kterou prostě zavoláte, řeknete, že budete chtít nějakou jejich podporu nebo službu, ale že třeba až ráno nebo až v poledne, protože dopoledne budete chtít se všichni sjet z kultu republiky, sourozenci a rozloučit se. A to teda zrovna, jako udělám další product placement, tedy, že jedna z těch služeb, který Cesta domů dělá, tak je poradna, která je telefonická, osobní i internetová. A je to kromě pondělka, teda, kdy se rozdělují služby a příjmy a všechno, tak je v každý všední den od 9 ráno do 17 hodin odpoledne a tam přesně všechny tyhle otázky se člověk může poradit, i kdyby teď tady odešel a všechno to zapomněl, jakože teda já nejsem zrovna dobrý zdroj informací, jak se ukázalo, ale kolegyně v poradně rozhodně tohle je jejich denní chleba. Já jsem právě chtěl na konci udělat znova to www.umirani.cz, www.cestadomu.cz a www.mojesmrt.cz, takovou tu reklamu závěrečnou. A říkal jsem si, že bychom si teďka pustili tu čtyřminutovou pozvánku na ten seriál Williamu. Že bychom to tím zakončili, jestli jste pro... Jo? Že bychom udělali na závěr. Takže poté, já to teďka řeknu, teďka netleskejte, proběhne ukázka a pak potom poděkujeme Williamovi, Markovi i Martině za to, že přišli, potažmo Monice a Luci a vám všem, že jste se dostavili, že jste přišli, že jste přinesli svoje otázky a svá srdce do tohoto prostoru společného. A ten potlesk dáme potom. A teď to pouštíme. Překvapilo, že spousta lidí nepovažuje vlastně smrt miminka v říšku za smrt. Já teda osobně jsem v životě zatím nezažil větší klid, než když jsem si teda tu Amálku choval. A když jsem tam jako s ním byl, to prostě, když teď se chci třeba uklidnit nebo něco takového, tak si vzpomenu na ten okamžik.
si myslím, že taková jedna možná z nutných podmínek, aby někdo mohl pracovat s umírajícími, je skutečnost, že nepopírá smrtelnost a nějak přijal vlastní smrtelnost, vlastní křehkost. Tak asi tak možná. Indián má k smrti stejný vztah jako k životu. Pro ně je to jedno a to samé. A to největší poznání je, že poznají svůj vlastní smrt. To je největší stupeň, co můžou poznat. Oni pochopí, co to ta smrt je, kam jdou, kam kráčí. A tím pádem on samozřejmě nemá žádný strach před smrtí. On jako ví, že to je součást toho života, protože pro Indiány konec a začátek je to jest, život a smrt je to jest. Děkujeme pěkně.